Zavolte někdo! Třetí zvonění, dámy a pánové, vítejte. Dnes večer je hostem Duše K, Mnislav Zelený a Tapana. Dnes výjimečně posedíme. No, zcela výjimečně, já se musím posadit hlavně na pánevní hrboli, víš, to je důležitý. Na pánevní hrboli? Nebo, říká to správně, jo? A hezky vyrovnat. Já si sednu na židli normálně. No, tak to tě ještě možná čeká, víš, musíš se vyrovnat to vyrovnání. Dobrý. Pro vaše pochopení, Mnislav našel v šatně tuto čelenku, nasadil si ji a já jsem ho požádal, aby ji nesundal. Protože mu tak nesmírně sluší a zároveň osvědčuje tvůj smysl pro humor, pro styl a pro tu dekoraci indiánskou, to je nádherné. No, přesto já ji časem sundám, Brohorko. Protože mě omezuje myšlení. A... Já jsem rád volný. Postupně Mnislav odkládá během besedy oděv i čelenku. Dneska budu předpokládat, je tady někdo, kdo by nevěděl, kdo je Mnislav Zelený? Výborně. Já budu přesně předpokládat, že to víte, protože Mnislav je hostem po několikáté a proto dnes si dovolím říct pouze, že to je člověk, který po 50 let jezdí do Amazonie, do oblasti do Jižní Ameriky, jezdí za svými milovanými Indiány, za svojí druhou nebo první rodinou, já vlastně nevím, jak to máš, nebo paralelní rodinou. Paralelní. Paralelní rodinou. Ve čtyřech kmenech je příslušníkem kmene. Je tam vlastně přijat jako člen kmene a tak se vrací ke svým milovaným Indiánům po dobu 50 let, opakovaně tam jezdí a dnešní večer jsme se tedy rozhodli, nebo Mnislav navrhl, že by byl věnován jeho poslední návštěvě v Peru, která proběhla před půl rokem, ani ne? Ne, teďka. Před pár měsíci. Před pár měsíci, ano, půl rok je 6 měsíců. Žádný půl rok, 5 měsíců. Prostě nedávno, v létě to bylo nějak. Vrátil jsem se na začátku září. Tak. Takže to je opravdová chvilka. A je to ta poslední návštěva, tak té budeme věnovat dnešní večer. Kdybyste měli nějaké otázky, tak samozřejmě je klaďte, kdybyste něco bylo neodkladného v srdci, po nějakém takovém úvodu, který tedy nám dovolte, abychom tady svedli spolu. Máme 2,5 hodinky času, v 9:30 zazní první zvonek, ve 9:45 dva zvonky a v 10 tři zvonečky, které značí, že bychom tedy měli ukončit tuto dnešní indiánskou sešlost. A já poprosím, ještě jsem měl něco na srdci, ano, Mnislav tady má s sebou také nějaké fotky, videa, během toho večera to všechno poběží, uvidíme, jak se to bude kloubit, snoubit a dařit. Jo, ta dívenka, jak tam křičí, to jsem chtěl, to je ta dívenka, o které jsem vyprávěl, někteří to ví, která se opařila, měla mít transplantovanou tu kůži a té transplantaci nemuselo dojít, protože ona nějak se uzdravila sama během asi těch 3 dnů, co byla v nemocnici. Tak to je ona. Tady s maminkou. Ne, tahle, co stojí tady, ne ty, co jsou ve dveřích, ti, co křičí na chodbě. Je to ta karkulka v červených šatech, co tady pobíhá. Už je to dole? Už to bylo dost. Ale bylo to nádherné. Jasně. I když to bylo taky dobrý. Všeho dost. Ale kdyby si chtěl někdy dodat zvláštní váhu svým slovům, tak si to vždycky nasaď. To je Roňa. Ano, to je ona. Přichází. Roňo, necháš nás taky povídat, nebo budeš křičet furt? Jak to bude? Můžeš tady tancovat, můžeš tady klidně běhat, jo? Bude to jako prostě v indiánské osadě. Možná tím začneme, nebo takhle. První věc, kterou jsme chtěli probrat, je, že Mnislav sdělil, že na záchodě není toaletní papír. A to je téma, které patří k indiánům. To je nosné téma. To je nosné téma. A prostě začneme rovnou tímhletím, abychom to měli za sebou a pak jsme pokračovali v těch jemných strukturách. Začneme tedy tím vylučováním. Používají indiáni toaletní papír, nebo jak si utírají zadek? Oni si ho neutírají. Slyšíte to? Děti, to je něco. Neutírají. To je. To je ubrus a má takový vzorek, no. Všechno prozkoumej. Tak. Takže oni si neutírají zadek, ale jak je to možný? To znamená, že chodí s takovým trošku zaneřáděným pozadím? Právě že ne. Ne. Pochopitelně čistý, ale...
Je to o tom, že to vždycky, když za bolševiku jsem měl na toto téma přednášku, jsem rád, jako kladl na srdce činovníkům, protože tenkrát pořád toaletní papír nebyl, že jo, z té naší generace. To jsem právě bylo. Říkal, na minulý besedě jsme říkali, pořád já bych vám to přál, aby se vrátil ten komunismus, jak si někdo vzpomíná, jaký to bylo pěkný, že to nebyl toaletní papír a ten zadek se utíral novinama. To si někdy vyzkoušejte. Rudý právo. Drsní noviny. Trošku si je takhle jako zdrsněte, jako pěkně si je uvolněte a tím si utřete párkrát zadek. A rychle vás přejdou ty roupy o tom, že by se měla vracet nějaká doba. Už všichni zapomněli. Všichni vzpomínají nějaký nesmysl a nepamatuju si, že nebyl toaletní papír. A nebo byl takový skládaný, který byl tak malinký, že... To byl, víte, jak se jmenoval? Harpasan. Harpasan, správně. Harpasan. Červený puntík. A přezdívaný Kluzák. Já mám kousek skovaný jako relikví na chalupě a ukazuju to tam, aby viděli, jaký to bylo. Ano. A já jim tenkrát bolševikům říkám, vůbec ho nevyrábějte a dělejte to jako indiáni. Oni totiž ho nepotřebují, protože oni dělají bobky. Jo, jako srnky. Tak když jdete lesem a uvidíte bobky, no to je přeci krásný pohled na bobky, ne? Ale když uvidíte to lidský lejno, jak by to rozteklý, že jo, to takový vodníkat nikam, no to je odporný pohled, že jo. Tak to je rozdíl mezi náma a indiánama, že oni z nich vyskakují bobky a tím pádem nepotřebují žádný papír, protože ta srnka si taky neutírá, že jo. Ale předpokládám, že to bude stravou. Přesně tak. Totiž, oni jedí třeba tapíry, nebo pásovce. Chcete nebo dělat bobky, musíte jíst tapíry nebo pásovce nebo piráně. Piráně. Jo, a k tomu placky z manioku, suchou placku, rýži, takže potom děláte bobky a potom ještě oni mají takový speciální hůlčičku, hele, nosej, kdyby opravdu měli trošičku jako víc zácpu, tak aby ten bobek trošku jim pomohli, jako, no, tak, aby odskočil. No. Takže to je, myslím, nosné... To se jmenuje kadihůlka. Kadihůlka a je důležitá součástí sbírek etnografické. Náprstkovo muzeum jich má několik. Vedle těch náprstků jsou tam taky hůlky. No takže tohle to jsme vyřídili, indiáni nepotřebují tedy, samozřejmě předpokládám, že pro jistotu, já vím, že asi to víte tady přítomní, ale třeba někdo kouká u monitoru doma na počítač a třeba si klade otázku, jestli mají indiáni něco jako záchod, nebo latrínu, nebo nějaký takový prostor. Ne, jako to je nahromaďování na jedno místo, to je, není dobré, oni jako žijí rozprostřeně, oni jsou zvyklí, i ty jejich chalupy mají rozprostřeně. Takže oni si vždycky odskočí do pralesa, že jo, protože to, co jedí, tak taky vrací tomu pralesu, že jo, to je ta kontinuita, to je ta provázanost s tou přírodou. Nemůžou jí všechno ukrást, sežrat a nic jí nedat. Ne, to musí mít k té půdě vztah, musí zase něco odevzdat. To zase, samozřejmě to bylo taky setkání, že jo, u těch kofánů. Si představte, jak my... A kde žijí kofáni? Vždycky nám ještě řekni jen tak, jako kde jo, jsou kofáni. Skočíme z Peru do Ekvádoru, na hranice s Kolumbií, protože tam jsem si všiml jako skutečně toho, jak jsme hloupí, jak pořád jako se snažíme takzvaně pomáhat, vybíráme peníze, jsou různé sbírky a posílají se peníze, aby jsme pomohli indiánům. To je úplná hrůza. Na to vůbec neskákejte, indiánům nemá se co pomáhat, oni vědí, co chtějí. A teďko Evropská unie společně s ekvádorskou vládou sebrala spoustu milionů dolarů a v džungli stovky kilometrů od jakéhokoliv města tam jim postavili hajzly. Tam jim postavili normálně mísy, jo, jako ty sumělí, ne? Promiň, já jenom půjčím tadyhle mamince. Porcelánu. Hele, Káťo, půjčte si tady ptáčky, jo, ať si to Roňa může prohlížet. Tadyhle máte tácek na prohlížení. A teď si představte, nebo představ, Jaroslavě, tam byly tři takovýhle
takovýhle bodky, tam byly ty mísy porcelánový, že jo. Ty, takže jako splachovací záchody. Byly jako splachovací, ale voda k tomu nevedla, že jo, to ne. No, taky tam nikdo nechodil. Taky tam nikdo nechodil, za celou dobu tam v životě nikdo nebyl, protože pořád chodí po svým, že jo, co by jako měnili své zvyky. Ale byla tam ta cedule, ne? Ale byla tam obrovská cedule, jak Evropská unie a ekvádorská vláda vydala tolik a tolik milionů pro blaho indiánského národa, postavili jim 3 WC, splachovací, nesplachovací, vedle postavili betonovou takovou hřiště pro děti se skluzavkama, že jo, s houpačkama. To musela být radost, tam to indiáni jako, řádili na toboganu. No, tak to jako je katastrofa, že jo, nikdy v životě tam nikdo nebyl, protože děti lítají po lesích, lítají po strome, skáčou do vody, tam blbnou a ne na nějakých našich umělých hračkách, který by my chceme těm dětem nahradit tu přírodu, kterou jsme jim ukradli. A teďko to vnucujeme indiánům, no to je prostě na palici, jo, to je prostě šílenství, tak jsem si to vyfotil, teď vám to neukážu, ale normální džungle a tam tak jak stojí 3 hajzly. Bez dveří, jo, jenom prostě ty místy tam. No ne, aby byli vidět, že tam jsou ty místy. Aby byli vidět, jo, že jako tohle to jsme vám dali, to je náš dar vaší kultuře, to je vlastně ukázka toho, co my cítíme, ukázka, to jsou vlastně takové sochy. To je skutečný dar na hovno. To je dar na hovno. No tak, asi tak, vážení přátelé. A řekni nám jenom pro pořádek, ať máme tu orientaci, u kterých kmenů, ty seš teda domovem, seš tam členem kmene, a kde jsou ty kmeny? Takže Kofáni jsou... To jsou na řece Aguarico, na hranici s Kolumbií, tam se jmenuje Achoracho. Achoracho, což znamená? To znamená stařešina rezavých vřešťanů. Jo? Takový rezavý prostě, jako, jo? A ty jsi byl rezavý za mladá, nebo? No, představ si, že jsem trošku byl, ale to oni nemohli vědět. To je totiž to tušení. Oni se přenesou v čase. Hele, teď jsi mi to řekl, to mě nenapadlo. Já jsem opravdu, když mi bylo těch 20-21, a vlastně já jsem tam v té době byl. No, takže možná jsi byl trošku rusovací. To jsem byl, bradu jsem měl takovou, to má fotku. No jo, tak jasný, a Achoracho. Ale že oni si to pamatují 46 let? Možná tě pořád vidějí zrzavýho. No, je to možný. Co? Já se jich příště zeptám. Takže Achoracho, Kofán. Achoracho, Kofán. Ekvádor, Kolumbie. Brazílie, Javlapitý, tam jsem Atapaná. List zelené palmy. Zelené palmy. A stejně mi nazývají indiáni Jekovana, protože jazykově jsou příbuzní, na řece Caura ve Venezuele. Atapaná. A v dnešní tedy Peru, kde jsem byl, tam jsem žil s nimi nejdýl, 7 měsíců v jednom tahu. Tam jsem Ichai Oshi. Ichai Oshi, jo? Ichai Oshi. A to znamená? Bílá opice. No. A jak to je? To jméno dostaneš hned? Nebo to? Ne, to trvá. To není, že bych si to nějak vysloužil, ale získám si nějakou důvěru, spojím se s nimi a jsem tím oceňován, vlastně jsem její. No máš kmenový jméno. Mám kmenový jméno. Hele, a to jméno ti dá náčelník, nebo to začnou ti tak říkat, nebo jak to jako vznikne? To vznikne ze spodu, z lidu, to se tak začne, tam u těch Ichai Oshi, tam to začaly říkat děti. Jo. A teďko to uslyšel náčelník Ramajo, podívá se na mě a říká, Ichai Oshi, buenos dias. Jo, a u Javlapitiju, tam mi to řekla moje adoptivní matka, která mě adoptovala do kmene. Takže když mě ten její otec, šaman Gunice, když mě namaloval, vlaci na červeno, tady prostě ty bez ozdoby, pak mi rozřezal ramena. Kůži jenom, aby bylo... Kůži na ramenu, samozřejmě. Přišla ke mně Erika,
objala mě a řekla mi, že jsem Atapana. Tak to jsou věci, kdy mi jde mráz po zádech a krásný je to, že tím pádem už nikdy prostě nezapomenou. To je to nádherné, to je to, co jsem viděl právě letos, kdy jsem po 46 letech nepřítomnosti tam přijel a jako bych odešel včera. To tady člověk nezažije, jo? Tady po 20 letech někoho potkáte a už se ani nepoznáte, že jo? Na to, abyste si povídali. A prosím tě, ty tam taky si potkal ty samý Indiány jako před 46 lety? No a to jsme takové zajímavé otázky, že ano, představ si, že ano. Takže oni neumírají v těch 35? Tak jako někteří umřou samozřejmě, ale většina zůstává. Totiž ti, protože já jsem tam přišel, když už jsem byl jakoby dospělý a oni, když se dožijí té dospělosti, tam se to pročistí samozřejmě do toho, do té iniciace, do těch 14-15 let, ta úmrtnost je tam obrovská, že jo, 30-40%. No a pak jsou vlastně zdraví a žijí do tí... Moje adoptivní matka má přes 90, že jo. Já vám ukážu fotky mých přátel, 88, 84, že jo. A všichni tam v pohodě jsou, chodí, povídají, žijí. Neleží někde? Neleží, ne, jsou aktivní, loví, ryboloví, mají svoje ženský, si představ ještě pořád, další teda ženy, jo. Řadu žen, že jo, v tom životě to probíhá. Řada žen, řada... Já tě můžu uklidnit, jak si povídáme na těch besedách a Mislav vypráví o tom, jak Indiáni střídají postupně, teda nebo i Indiánky, ty partnery. No jistě, tak počkej, teďka tě uklidním. A vyskám se ti publikum a dělají takový jako, no to snad není možný, co ty Indiáni. Tak jsem byl teďka na setkání Festival dětské psychologie a tam mluvil někdo o rozvodovosti a rozvede se víc než 50% manželství tady. Takže ty lidi, a pak se jako dívej, no teda ty Indiáni, no to snad není možný, co tam mají za zvyky. A tady se víc než půlka manželství rozvede. A zase taky to vystřídají, že? Tak se to tady, čemu se furt divíme. Ale oni to mají v pohodě, nikdo se nesoudí o majetek. Nikdo se nesoudí, nikdo se nehádá, nikdo nikomu nic nezávidí, že tam si spal s tou, nebo tam s tou, nebo tamhle. Ta. Všechno je to v klidu a v pohodě. A navíc se to stává určitým principem, jo? Určitým principem, jo? Že tam totiž jaksi ten starší chlap, když to teda začneme, že jo, tak on jak je tedy... A to je kolik starší chlap? V kolika letech je no, starší? No tak je takový zřejmě v těch 35, že jo? Jo, takový už. Už takový vyžilej. Už je takový starší, že jo. A tak si... Už je otcem asi 10 dětí. Už je otcem asi 10 dětí a začne přemýšlet, že ta manželka samozřejmě po těch 10 porodech už taky není to, co to bývalo, že jo, už je to takový všechno. Takže začne se rozhlížet a najde si třeba takovou holčičku 9letou. A tam jsou adopce běžně a adoptuje ji jako svou dceru. No jo, ale za 3 roky už je právoplatná žena v těch 11-12. Jo, to už je? Ano, změní se v jeho manželku a nastupuje cestu matky a začne vyrábět děti. Takže první dítě rodí tak ve 13. Jo, jo, jasně. Jo. No tak tam je to rychlejší a potřebujou, takže ona je pořád v jináči. V jednou kuse vlastně rodí, že jo, což vám vřele doporučuji a všude to říkám, že jako ročte, ročte, ročte. A teďko ten chlap samozřejmě jako za chvíli vystřídá zase ty starší se někde hromadějí, jo, ty opuštěné ženy. Ale oni se nehromadí, nemyslete si, protože tam jsou zase mladí kluci, který jako vezmou i tu starou bábu. Ona je taky ženská nakonec, je jí takových už 38, že jo, ale už je to taková babice. Ale je to ženská, že jo? Je to ženská se všema svými těmi potřebami a teďko on si veme za ženu a ona co? Ona totiž, je to totiž všechno hezky vymyšlený.
ona vlastně toho mladého kluka uvádí do světa. Toto praktickýho. On do té doby žil se šamanem, který ho učila tu iniciaci, kde se dozvěděl o vůni ahí, že jo, a to, jak to všechno má fungovat. A teďko ta praxe je něco jiného. A to je ta stará ženská harcovnice, která má za sebe třeba už 20 porodů, že jo, nebo 15, že jo, a dostane mladíka. A tak co, ona tím vlastně ožije, ona trošku omládne, on se o ní začíná, musí starat. A on musí samozřejmě umět všechny, a plně všechny čtyři základní funkce rodiny, že jo. Já se nebudu ptát, tady je rovno, je vypočítám radši, že jo. Tak je to rozmnožovací, to je první, pak je výchovná, ekonomická a poslední je sexuální. A tyto čtyři funkce rodiny ona od něj dostává. A zase ten starý chlapík to dostává od té mladé holky. Čili všichni jsou na tom stejně. Tak není divu, jak jsou spokojení Indiáni. Čili jsou spokojení. Veselí celé dny. Jak Indiáni, tak Indiánky. Tam by si feministky neužili. Ne. Ne. Tam ta žena je totiž pořád ženou a muž je pořád muže, si představ. Tak to je zmatek. To my už to tady likvidujeme totálně, že jo? Takže tam jako každý ví, co je jeho právo, co je jeho cesta, co je jeho místo ve společnosti, nikdo se tomu nevzpírá, protože to je prostě náš úděl na této zemi, že jo? A každý ho trpělivě vykonává. A taky takhle žijou několik tisíc let. A žijou několik tisíc let a všichni jsou totiž spokojení a šťastní. Ty 13-letý holky. Ano. A takže jste byl taky zaškolen, jako abyste se dostal do toho kmene. Cože? Jestli jsi byl taky zaškolen po stránce sexuální, aby jsi se dostal do kmene. Jo takhle, po všech stránkách. Není to jenom taková chytlavá, Tak samozřejmě, jako jsem se zaškoloval pozorováním. Antropolog je antropolog. To je součást našeho výzkumu, že jo? No, to není nic k smíchu. Nadej si čelenku, ať máš trošku vážnost. Ne, jako já jsem se někde zmínil, že jsem si například chtěl vyzkoušet, jestli opravdu neumějí líbat, jo, tak hnedka o tom vyšel článek, jak antropolog prostě líbá 20 ženských vedle sebe, že jo, a nic seriózního jinak nenapsali, že jo, ale pravda to tak byla. Já jsem si říkal, tak vím, že se Indiánky ani Indiáni nelíbají, protože to jako k čemu, že jo, to je, oni mi řekli, to je ohyzný, také spojovat ty dva otvory, tak já jsem si to postavil do řady a oni, že by nějaká legrace, že jo, a přišli krásný mladice, že jo, těch 17, 18, 20, že jo, krásný, ty ňadra, ke se postavili. A tak já jsem chodil od jedný k druhý, že jo, také jako ty hezky objal, že jo, líbal. Ano. A oni ne. Odporný je to, to nás nenaučíš. Ne, tam jsem zklamal, jo. Tam jsem zklamal, ale protože oni místo toho dělají něco mnohem důležitějšího. Vy si svého partnera většinou teda vybíráte nejdřív jako zrakem. Zachytíte zrakem a pak jdete za tou lovnou zvěří, že jo, nějak. A Indián zrak, to je šal, a klam, jo. Důležitá je vůně, čich je nejdůležitější. A proto u Indiánu Javalapity šaman, když zaučuje mladí kluky v té klauzuře, tomu zavření, tak jim říká o důležité vůni ahí. Vůně ahí, to je vůně krve, vůně sperma a vůně ryby. Je to jasný. To znamená, že ten mladík nesmí jíst ryby, nesmí vidět krev a nesmí samozřejmě souložit. A ani žena menstruaci se nesmí kolem motat, protože ta vydává také vůně ahí. A v případě, když klauzura skončí, tak oni vycházejí a teďko se namalují speciální černou barvou ženy Papo, protože ženy Papo v tom pradávnu
kdy tady byly božstva, chodili s námi s lidmi, tak proměnili ženská rodidla, proměnili v plod ženy papo, který voní sexem, voní těmi rodidlami. A oni se těmi tou barvou natřou a tím všichni vidí, ano, to je hotový muž, ten může jít na to. Ale pozor, ne, ne, právo první noci má šaman. Je to těžká práce? Protože tam jsou určitá rizika, že jo? No řekni to, protože to ti u šípa vystřihli. No. To mi vystřihli, protože jako tam je nebezpečí, jestli ta spodní pusinka, jestli nemáš nějaký zuby. Protože původně ženy měly dvě pusinky, horní a dolní, plnou zubů a jednou, když navštívili muže, tak muži řekli, ježišmarja, jsou tady ženský, jdeme na ně. A tam byl takový šaman, ten většinou tatu, pásovecký, který říkal, kde pak, chlapi, může to být nebezpečný, já bych do toho nešel. A lišák říká, na co čekat, už bylo toho čekání dost. Skočil na ní, no a ta dostala prostě do spodní pusinky penis, myslela si, že to je jídlo, ucvakla a najedla se. Lišák rozlícený, jo, teklo to z něj, ale přežil to, odešel do lesa a kul pomstu. Našel si nejtvrdší dřevo, a to je palma čonta, z toho dělají luky. Vyseká si tam pindjoura svýho, novýho, pořádně velikýho a tím pádem tvrdýho. Šel zase na ní večer a už se ona na ní čeká celá přichystaná, co dostane k jídlu. Vrazil jí tam pindjoura z čonty, všechny ty zuby vymlátil po tvoře, ale nechal jí tam jeden. Nechal jí tam jeden. Ale nikdy to není jasný, jestli to tak opravdu je. Takže ten šaman musí tomu mladíkovi ukázat správnou cestu, protože ten mladík jako je ještě nerozumá, mu by tam třeba zabřetout někam, takže musí mu prorazit. Jo? Čili to je práce náročná, že jo. Někdy je to je u všech kmenů. No je to, původně to bylo u všech. Jo. Samozřejmě s časem se z toho stal symbolismus, symbolická akce. Někdo ten šaman si to podržel, jo, když jako měl zájem, že jo. A potom ta žena už je otevřená tedy do světa, ale on jí řekne krásné věci. On jí řekne, musíš kontrolovat všechny své otvory. Oči nemají vidět, co nemají vidět. Uši nemají slyšet, co nemají slyšet. Ústa nesmí příliš klevetit a vagina nesmí být příliš promiskuitní. A s tímhletím oni jdou do světa. A pak teče krev. Protože krev je důležitá součást obřadů a tady právě ty feministky by koukaly, kdy vlastně... Ty bys někdy měl vystoupit na nějakým feministickým kongresu. No, ale to nic, to je taková odbočka. A tam třeba ty javalapity těm mladíkům řežou, rozřezávají tato kůži na ramenou, že jo, i na nohou a teče krev a tak dále. A my samozřejmě mluvíme o barbarských zvicích a vůbec všechny tyhle ty přechodové rituály, to je barbarismus a musíme to všechno zahodit na smetiště dějin. Ale vážení přátelé, tím, že tomu klukovi teče takhle poprvé krev, tak tím on se co? On se zrovnoprávňuje s tou ženou, které také poprvé teče krev. Jo? Čili naopak, on se, ne naopak, že žena muži se zrovnoprávňuje, a tam je to naopak. To je přeci nádherné. A to jsou ty souvislosti, o kterých běžný člověk, nebo nedej Bůh nějaký turista, který to uvidí, vůbec netuší, o co jde. A to je to zázemí. To je to mytologický duchovní zázemí. A to je ve všem. Jo?
Totiž já jsem vždycky, když jsem tam byl poprvé u těch esejků v roce 73, přes 40, tak pořád mě bylo divný, o čem se baví, že jo? Já jsem jim nerozuměl, oni mleli od rana do večera, že jo? Jako povídaj, jo? Pořád, oni jsou strašně ukecaní, Indiáni jsou šíleně ukecaní, jo? A no jo, ty se, a furt se smějou a povídají se a chechtají se a takový vtípky a tohle. No a pak by za pár měsíců došlo, že opravdu ty ženský se nebaví o ničem jinom než o chlapech. Kde, kdo, s kým, jak, proč. Jo, a ty chlapy to samý o ženský. Pořád, furt, dokola. A furt je to nepřestává bavit, člověče. Strašná civilizace. Pořád také dokola, jo. Ale tam ten sex, pak jsem letos, mi došlo, když mi vyprávěli, spoustu, člověk se dozvídá pořád, jo, oni těch znalostí mají miliony, to člověk neobsáhne. A teď jsem se dozvídal, vlastně jak je to, ten sex jak je propojen všude. Do lovu, do stavby chýše, do všeho. Normální Indián muž nejde stavět chalupu jen tak, jako pro sebe. To nenapadne. Může u svých rodičů nebo u bráchy. A jde stavit jedině s tím pocitem, že to staví pro ženskou a že za to bude sex. Že ji udělá domov. I když staví kácí čakru, tu kuličko, tak taky to nekácí pro sebe. Kácí to s pocitem, že to bude pro ženu, ta žena to ocení a za to jídlo mu nabídne rozkoš. A vůbec s tím lovem, to je úplně nejzajímavější. To až letos se mi otevřeli nová vrata poznání, kdy vlastně oficiálně se to jmenuje, tak oficiálně, tak antropologicky nebo vědecky, Hantic Economy of Sex. Kdy prostě ten Indián nejde lovit, že ho ten lov baví. Jako naši lovci jdou, protože je to adrenalin, protože se tam vyžijou, protože se tam zastřílej, že jo, nebo mají z toho kšef. Ne, v žádném případě. Indián jde na to s pocitem, že on když uloví a úlovek věnuje své manželce, tak ta ho ocení a nabídne mu sex. Když neuloví, tak není. To je vlastně jakýsi výměnný obchod. No proto slova love a love jsou si tak podobná. Jasně, přesně tak. Ale teď si představ, že on na ten lov se musí připravit. On nemůže jít tam jen tak jako, ne, on se musí umýt, vyčistit. Nemůže jít špinavě a smradlavě jako prase za tou srnkou, protože ta by utekla. Ta očekává čistého, krásného lovce. On musí si připravit, očistit zbraně. On se musí i navonět. On musí jít sexuálně neukojen, protože on má sexuální vztah k tomu lovu, vážení přátelé. Potažmo má sexuální vztah k té srnce nebo k té lovené zvěři. To je to. On má sexuální. Ale ta lovaná zvěř to cítí. A ta mu dá jedině, když přijde řádně připraven. Čili to je něco, co jsem nedávno ještě nevěděl. To jsou krásné věci, kdy a tímhle tím způsobem on si zajistí spokojenost domova a je to ostatně jako u nás, se říká, láska prochází žaludkem, že jo, je to tak trošku podobný. Ale taky, když se někdy stane, že žena mu tedy zpracuje úlovek, no a chlap tam tak sedí, tak se v tom porejpe, nedojí. Co to je? Asi jedl někde jinde. A je to venku. Takže ty vztahy a souvislosti opravdu s tou přírodou, s tou matkou zemí jsou obrovsky propojeny.
Hele, a mě to pořád vrtá hlavou. Takže ty tam se vynoříš po 46 letech, ale ty nedáváš jim žádnou zprávu, předem přijedu, nebo chystám se k vám, nebo to, ty se tam jako, ty tam trefíš, víš, kde to je, oni tam jsou pořád, tam, kde byli. Pořád jsou na stejném místě. A ty tam dorazíš nějakou lodí nebo něčím? Lodí a představ si. A oni už třeba tušejí, že přijedeš, nebo ne? Tušejí. Já totiž, když jsem se tam objevil, tak samozřejmě oni nevítají. Oni se neplácají po zádech. Oni, je, kde se tu bereš? Ne? Co to dělá? Ne, vůbec nic. Vůbec jako kdyby se nic nedělo. My na to nejsme zvyklí, my bychom se třeba urazili, jako oni mě nevítají, že oni mě nemají rádi, že a by se si něco namlouvali, jo, jak je to špatný, já se na to vykašlu a jdu domů, že jo. To mě nikdo ani nepřivítá. Takže jako ty se tam vynoříš v té vesnici a tam se ubytuju, natáhnu si hamáku někde. A jak na tebe koukají třeba mladí, kteří tě neznají? Jako mladý, najednou je tam běloch, je ve vesnici. Tak oni vědí, že ty staří se ke mně chovají dobře, tak oni se taky chovají dobře. To okamžitě, jako tam jako... Nebo tě znají z příběhu, z vyprávění. A nebo mě, přesně tak. A já jsem samozřejmě měl velký zájem se tam sejít s Cezarem Biňacháma. Biňacháma mimochodem mě taky vystřihnul. Pre samozřejmě řeknu Biňacháma, tak otázka, co to znamená, že jo? To je jméno. To je jméno. Cezar Biňacháma. Cezar Biňacháma. Cezar, to je už to křesťanský, že jo? Ten, ten synkretismus, jo? A Biňacháma, to je jeho průvodní. No je to, jak bych to řekl, no... Vztyčený út? Právě ne, to k tomu přijdeme neprve, pomalu. To je... že má jednu kouli jenom. No to je Biňacháma. Biňacháma. Má jenom jednu kouli, jo. Mu se stoupil a víc jich nemá. A to má jako jméno? To je jméno Biňacháma. A to není jako výsměšný jméno? Ne, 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 tomu se nikdo nesměje. No prostě, to je jako, když se narodil syn mýho náčelníka Ramája, že jo, který tenkrát mu bylo přesně 60, možná 65, tak měl prvorozenýho syna a hrdě řekl, hele, Čaj hoši, to je kvikvi. Já jsem říkal, no výborně, co to znamená? Říká, vztyčený piňor. No protože když vypadnou z té dělohy, tak jsem mu styčil, a říkám, tak to je správný jméno pro kluka. Kvikvi. Kvikvi. No, tak on rovnou naznačil, jako jak se jmenuje. Takže kvikvi. A to už se taky nikdo nesměje. No to ne, vůbec nikdy, tak jedna se jmenuje moc kakala, druhý se jmenuje vztyčený pindor, jo, no tak to prostě... Jedna koule. Jedna koule, no. Přesně, má tam někdo nějaký normální jméno? Já. No počkej, tak ještě řekni nějaký jména, moc kakala. Ta asi hodně kakala prostě. No jo, to, nebo flek na levý noze, no, narodila se, měla tam flek, že jo. Tak se tak jmenuje. Tak se tak jmenuje, no, nebo křičela, nebo, no prostě. A nebo potom, když ta žena, když rodí, má sen. Takže jeden kluk se jmenuje Saona, což je anakonda. Aha. Ona měla sen o anakondě. Je, jeho brácha, starší, je Šávy Jávy, teď jsem je oba dva viděl, hele, ne, neuvěříte. Šávy Jávy, to je černý, Šávy Jévy, to je černý, Šávy, to je krokodýl, černý krokodýl, mm-hmm. Jo. Takže tam jsou možnosti různé. A to on má nějakou souvislost s tím černým krokodýlem prostě ve snu, nebo? No ona, nebo ona, ho... ona, když rodila, nebo když tak měla sen, tak mu to jméno dala, že? Aha. A někdy samozřejmě dávají jména šamani, ale to jsou zase jména tajná, magická, která se používají jenom při nějakých obřadech, že jo, ty nejsou pro veřejnost. Mm-hmm. No a takže... A někdy dědějí jméno, ne, taky jako po nějakým... No pravidovi. Jistě, ano, to zase ano, to u těch mých indiánů Javalapity, tam
Správně, tam vlastně třeba Aritana, můj náčelník, ten jako předává své jméno nejstaršímu vnukovi. Jo. Mm-hmm. Takže tam už je nejstarší vnuk, co se jmenuje Aritana, takže on vlastně už Aritana není a během těch tam 26 let, když jsem nebyl, už vystřídal 6 jmen, měl 6 vnuků. Předával ty jména. Jo, předával a on má jména zase po dědovi svým? A on přebírá přesně tak u dědovi. Čili co to je, vážení přátelé? To je totiž nádherná ukázka té snahy o tu kontinuitu s tou dávnou minulostí přes tu současnost do budoucnosti. To znamená, že oni ty děti, vnuci a pravnuci, znají jména svých prapraprapradědů. Mm-hmm. No kdo to tady u nás dělá? To vůbec nikoho nezajímá, jak, co praděda. Děda ještě jo, protože se stará o děti nebo vnoučata, ale praděda, ten už tady není, tak na něj prostě prdíme, že jo? No. Tam právě ne. A to je tam krásný. Tam prostě na někoho neprděj. Tam si všech vážej. Pořád neustále. I když je v životě neznali. Ale vyprávěj si u nich třeba, co udělal. Mýty, mytologii. Co hezkýho udělal, nebo silnýho, nebo bojovního udělal. Jo? Čili to je ta vážnost. A teď já takhle dělám ten svorníček k Cezarovi. A ty jsi se toužil setkat. A teďko já jsme probrali ty jména, víme, odbočka, teď jsem tam byl a teď jsem se tam bavil s tím Matem. A proč jsi chtěl potkat Cezara? A Cezar totiž tenkrát, on je syn, byl, syn šamana Felipe, Joahe, to je, byl slavný opravdu velký šamán, který já jsem zažil. Joahe, to byl ten bez těch látek? To byl ten bez těch látek, který jenom silou své... Nepoužíval žádný halucinogeny, nic? Nic. Léčil prostě svými myšlenkami, svojí silou. Zabíjel na dálku, že jo? Velice schopnej. A jeho syn, Cezar, mi vlastně vyprávěl všechny mýty, které nedávno vyšly v Argu, mytologie amazonských indiánů. To ti vyprávěl tehdy, před těma 46 lety. Tenkrát jsem to nahrával na takový kazeťák, že jo, pak jsem to tady překladal a tak dále, a tak dále. A tak jsem si říkal, že bych rád, jako i s ostatními, s ním sešel, protože jsem věděl, že určitě ještě žije. A tady jsem zatím v této vesnice Palmarial potkával jeho vnuky, jeho pravnuky, u jednoho syna jsem se ubytoval, že jo, Lucia. A já mu říkám, prosím tebe, váš otec, děda, praděda, jak to, že tady s váma nežije, když tady všichni se ho váží, jo? On se, dá se říct česky, zasloužil se o národ, jo? 17 dětí má, vážení přátelé, 17 dětí s 5 manželkami. A krásný bylo, když jsem také šel po vesnici a říkal jsem, tak čí pak ty jsi? A on říkal, já jsem ten otec od Nery. A druhý říká, já jsem ten od Katalíny. Já jsem ten od Marianety, od různých žen, od různých manželek, ale všechno je to, je ta obrovská rodina. Všichni se mají rádi a nikomu nikdo nevyčítá, že měl tuhle a pak měl jinou a pak táme tu a že to a tamhle. A on mi říká, prosím tebe, on s námi nežije. Já si říkám, proč? On říká, prosím tebe, podívej se kolem, tam už každý mobil. Ta mladá generace, takový tyhle ty mobily s tímhletím, že jo? No, já nevím, jak se jim říká, tak dělají. No chytrý mobil. Jo, chytrý, no. Jo, takhle nevím, jestli na druhou stranu, ale taky dělají. Možná indiánský jméno, chytrý mobil. No. A furt to tam něco zvoní, ledičky jim pípají, televize hučej, motorky tam jezdějí, smradu v pralese. Pralese, jo. Tam z jedné vesnice do druhé na Sonené, to je druhá vesnice těch stejných, jo, asi 3 kilometry, 2 hodiny cesty, tak pěšky už nechodějí, nebo lodí jedou, to vám ukážu za chvíli. A on říká, ne, toto není můj svět. Toto není můj svět. A kolik je Cezarovi? Je mu 84, žije sám desítky kilometrů někde jinde, se svojí asi už 8. manželkou, tam si sám rybaří, pěstují si a žijí si tam. Tam je s těma papouškama, který tam v noci řvou. Ty jsi říkal, že ty mobily a to, že to vyhnalo ty papoušky? No všechno, protože ty zvuky civilizace zahánějí. Jako v Praze vidíš někde papouška Aru, nebo vidíš... Ty jsi tak trošku vypadal s tou čelenkou.
Nebo chlupatý pavouky tarantule, vidíš je tady, nevidíš? Já když jsem tam byl tenkrát, tak tam prostě nade mnou jich vyselo 20 těch chlupatých. Jo, pavouku. V noci řvali tam papouškové arat a opice v řešťani. Teď nic, teď tam cinkají mobily, že jo, ledničky, jo, a takhle. Tak to není jeho svět, to opravdu vážení není ani můj svět, čím dál tím víc. Jo, proto tohle to už nemám, nechci mít. A když jsem tam odjel letos, tak jsem všechno odložil. Neměl jsem nic. Neměl jsem mobil, neměl jsem bankovní konto, neměl jsem internet, neměl jsem mapu, neměl jsem GPS, prostě absolutně nic. Nesnáším to. Cestuji volně. A najednou tam jsem byl tímhle zavalen, tak se nedivím, že Cezar prostě utekl. No, takže jste se nesetkali. A já jsem si říkal, to je škoda, jsem si říkal v duchu, Cezara bych rád uviděl. A jednoho dne také se probudím a on stojí vedle mě. A to je to zase, to je to, to jsou Indiáni prostě. A jak to pojmenovat? On taky cítil, taky chtěl mě vidět, taky se chtěl podělit o tu radost toho setkání, i když ji neukazují. Oni emoce neukazují, mají vevnitř. Ale prostě pocítil, že tam jsem, pocítil, že ho čeká, prostě přišel sám, jen tak, a postavil se ke mně a začal mi možná si dovyprávět ten mýtus, který mi tenkrát nedopověděl. Jako tím začal konverzaci? Jo, jen tak z něčeho nic začal povídat. Mý mýtus, který nedořekl. A já, ne, to je, jo, je, to je neskutečné. A já jsem nábožně poslouchal. Už jsem to nenatáčel, že jo, pochopitelně. A já jsem prostě, mě šel mráz po zádech z té krásy toho setkání, z toho, že z ničeho nic nedělají, a také mi to povídal. A pak se smál hubou plnou zubů 80 vlastních. A já mu říkám, prosím tě, já nemám vlastní ani jeden. On říkal, no to víš, to mi zase, a to mi pak říká Lucio, že se naučil od svého šamana, tam žije v řekách Raja. Víte, co to je Raja? Rejnok. Takový rejnok, říční, s takovou tou bodlinou, že jo. Tak oni si ho chytí, seberou si ten sliz z té kůže a natírají si dásně. A Lucio, jeho syn, mi říká, já si to dělám, perfektní zuby. Můj tatínek má jen nemá božvejkaný, samozřejmě, ale všechny zdraví, 84 let. A jak na to přišli, to si jako nějak předávali tu info, že to je to, nebo tak zvlášť? Oni měli takovéhle věcí, mají spousty, všechny ty jejich léčivé byliny, všechny ty jejich drogy, všechny ty znalosti. Teď můžeme asi udělat krátkou odbočkou. No vážení, protože oni žijí, jak my říkáme rádi, v té lůně přírodě, ale je to tak, že oni jsou pořád na jednom místě. Oni nemají zájem jako my cestovat po celém světě. Les na kopce, nahory, ponořit se, vylet. Všechno vidět, všude se vyfotit samozřejmě nejdřív, ukázat se, kde jsem všude byl, ale nikdy nepochopíme nic. Nikdy nepochopíme. A nepochopíme ani vlastní zemi, protože se jí nevěnujeme. Furt rajdáme po celém světě. No ty zejména. Já trajdám na 4 místa. A taky netrajdám po 150 kmenech, kdyby mi to lákalo. Ne, já mám pouze 4 kmeny a tam jedu do hloubky. Jak mi říkal, nedávno jsem mluvil s Miroslavem Stinglem a on mi říká, ty víš, já jsem to bral od Šumavy k Tatrám, ale ty to bereš prostě do hloubky. Možná tady je dobrý říct takovou poznámku, abychom na to nezapomněli, že Mislav kdysi napsal diplomku a do té diplomky taky zapracoval způsob výroby nějakých
předmětů. Předmětů, jistě. A představte si, že oni dneska některé ty kmeny podle té jeho diplomky se to znova učí vyrábět. To je teda úplně už paradox. Takže mu tam letos děkovali Indiáni za to, že jim vrátil tradici, kterou mezi tím nějak zapomněli. Tak slovo děkování oni neznají, ale prostě ukázali. No, řekli ti to, že řekli mi to, že to je to dělají podle mojí diplomky, kterou mají, kde jsou vidět, jak ty, jak z té kůry vyrábí ten oděv, jak ho zdobí, jaký mají ty designy. A přines mi ten současný náčelí, mi přenes tu kužmu a hrdě mi ukázal, jaký podle mě knížky udělala. A říká, teď jsme víc indiáni než dřív, protože oni strašně rychle ztrácejí tu materiální kulturu i tu duchovní, i když tu duchovní si mezi sobou jako předávají ty různé mýty a podobně. Ale, takže zase už mají luky a šípy, zase mají tety, jo. Takže jako mě to samozřejmě velice potěšilo, byla to jakási satisfakce za to, že moje diplomka, která byla sice oceněna jako doktorantská, ale pak jsem doktora nedostal, protože jsem odmítl zkoušku z marxismu-leninismu. Jo? Takže toto ocenění je pro mě daleko důležitější, protože to je návrat. No jasně, a je to ta fantastická provázanost zase, taková jakoby bizarní, že jo, paradoxní tohoto světa, že prostě Ichai Oshi, bílá opice, jim tam přiveze zpátky něco z jejich kultury, co zapomněli, a oni to díky tomu zase obnoví. Ale jak říká, mi se vlastně neděkujou, to je taky zvláštnost u indiánů, neděkují, neprosí, neděkují. Ne, žádný. A vrátíme se, kde jsme to skončil? No, někde u toho Cezara. Byli jsme u těch zubů. Jo. Ne, a byli jsme u toho, jak tady byla to, že jak se to dozvěděli? No, to je právě to, že oni necestují všude možně. Oni jsou pořád několik tisíc let na jednom místě. Dovedete si to představit? A tisíc let třeba ten šaman nebo ty ostatní chodí do stejného lesa. A člověk by dál řekl, co tam furt hledají? To musí být nuda. To musí být nuda. Jo, ale pořád tam odpozorovávají věci, ale ne, oni se dotýkají duší toho pralesa, duší rostlin, duší zvířat. Naučili se komunikovat s nimi a informace získávají od nich. To je to, čemu my se divíme a nevěříme, a já tomu věřím, protože kdybychom my, vážení přátelé, tady 4000 let se drželi naší rodné hroudy, jak se říká, tak bychom možná ty věci taky tak měli a taky tak poznali jako oni. Jasná odpověď? Úplně jasná. A ještě je ta... Souhlasím s tím, protože vlastně jsou chvíle, kdy když se člověk doma v okolí vrací na to samé místo nebo někam, tak mě opravdu překvapují věci, čím dál tím víc, který jsem fakt neviděla. Jo, tak jsem se to vlastně s tímhle tím spojila. Teď to tady jakoby takhle nebylo. Ono to tam asi bylo vždycky, ale já to neviděla. Je tam ještě taky jedna odpověď na vaši otázku, kterou popisuje Jeremy Narby v té knize Kosmický hád, kde on jako antropolog jak si zkoumá život indiánů a zaráží ho některé jejich znalosti a zejména ho poplete, jak mohli vymyslet jed kuráre. Protože jed kuráre je zvláštní jed, který musí, je ze 4 rostlin, ze směsi 4 nějakých lián a musí splnit, vaří se asi 72 hodin nebo kolik, je to prostě náročná proces. Příprava a on musí splňovat několik jaksi požadavků, to kuráre, a to spočívá v tom, že oni ti potřebují tím jedem, tím šípem trefit opici a ten jed musí vyřadit reflex té opice. A opice má reflex, že když je trefená lukem, tak se zatne, ona se chytne té větve a tam visí. Ono se jí to jako skřečuje, tohleto. Tím pádem oni, aby dostali tu opici dolů, aby ji mohli sníst, tak museli vymyslet jed, který vyřadí tenhle ten reflex opičí, to znamená, ona se pustí, ona spadne, ale zároveň ten jed nesmí otrávit její maso, aby ho mohli pozřít. A tohle ten jed tam oni ze 4 nějakých, a teď ten na to koukal ten Narby, no jak tohleto, jak tohle to mohli jako vymyslet, že jo? Tak se jich ptal. A oni mu řekli vždycky ty indiáni, no to nám řekli ty rostliny. Ano. Oni nám to řekli, jak se to dělá,
To, a on, jemu to zpočátku připadalo jako nějaká pohádka taková, že jako jsou asi takový pro cizince taková zpráva. Ale postupně pochopil, že oni komunikují s rostlinama, se zvířatama, s planetama, že jo, s celou mléčnou dráhou, komunikují, putují po mléčné dráze, že jo, to jsi si říkal o tom šamanovi v tom kitu, jak no, ti řekl, že no. S tím měsícem, že jo, že tam chodí dávno. Jasně. Dogoni třeba africký chodí na Sirius, že jo, komunikují se Syriánci a mají ohromné znalosti o Syriu. Takže ten Jeremy Narby postupně pochopil, že ti Indiáni opravdu komunikují s tím prostorem. Skutečně tedy ty informace dostávají jako přímo. My se tomu pořád divíme, že umíme číst jako v knihách. To nás neudivuje, že v knihách čteme a že tam jsou jako divný nějaký písmena, z toho jsou nějaký slova, my tomu jako rozumíme a my jsme na to tak zvyklí, že nás to neudivuje. Zase když někdo nezná písmena, nezná abecedu a my mu budeme říkat, no to já mám tady z té knihy, tak bude říkat, no počkej, to vůbec nechápu, jak tady, kde tady jsou ty informace, jako tady jsou nějaký kliky háky, tak co? A stejně tak oni koukají přímo do toho lesa, na ty rostliny a ono to k ním prostě povídá. Oni to čtou. No, protože od dětství se to učí. Po generace. Oni třeba, Indiáni, to mě fascinovalo, vidí v noci, oni loví v noci. Jo, no, to si vyprávěl. No, to jsem byl u Pemonu zase. A ten jeden, Agnaty, mi říkal, že jeho tatínek mu řekl, že má tam na něj nějaký nebezpečí, tak odešel do civilizace. A studoval, že o něco? No, naučil se španělsky a tak dále. Pak se vrátil zpátky do svého kmene a první, co Indián chce, jít do lesa. Jo, to, ale Indiáni chodí do lesa v noci. Jo. To je třeba český nebo běložský turista, když přijde na Amazonie, tak jde do lesa ve dne, pochopitelně. Jo. A ve dne v pralese nic neuvidí, no a v noci neuvidí tuplem. Že jo. Takže je mu to úplně na prd, aby jel do Amazonie. Že jo. Neuvidí nikdy nic. Neuvidí prostě nikdy nic. Jo. Což jako ten Indián ví, že prales ožívá v noci, pochopitelně, a jeho oči jsou přivyklé vidět v noci. Jako důkaz úplně jasný je, že když jde na lov, protože na lov chodí v noci, jde lovit ptáka hoko. Znáte ptáka hoko? To je celý černý. A jde ho lovit v noci. No tak to je na palici, že jo? To prostě tomu běloch jako nepochopí, že tak natáhne luk někam a pustí a spadne hoko. No ale tenhle ten co? A tenhle ten samozřejmě taky ze svým bráchu říká, hele, běžíme. A teďko jde pralesem a nic nevidí. A je z toho zděšen, vrátí se zpátky a tam už na něj čekal šaman, protože věděl, co bude. A mu říká, no tak samozřejmě, ty jsi tyto schopnosti ztratil v době, kdy jsi žil s těmi bílými muži, tam s tím světelným smogem, s tím řevem, který ohlušuje a ničí smysly. Tam všechny tvoje smysly byly zničený, narušený, které nemůžou fungovat. Já tě musím napravit. Rozmačkal bylinky, potřel ho a muž se jít do pralesa a viděl. Takže to je ukázka v tom, že my běloši, kteří jsme zaplaveni tímhletím všemi těmi září reflektorů, kterou my máme rádi žít na výsluní reflektorů, že jo? Tím si ničíme svoje původní pravé smysly, které nám pak nefungují v přírodě, protože jsme zaprodali naší civilizaci. Že jo? A takže to jsou třeba, takhle jsme si udělali kouce odbočku a já bych šoupnul zpátky k tomu Cezarovi, který tam byl s těma zubama všema. No. No ne, tak takovou taky jako správně vyprávění má probíhat, ne? Musí si udělat odbočka, pak se vrátíme a jsme zase u toho Cezara, který ti vypráví nějaký ten mýtus. A jak to bylo? On tam třeba pár dní se zdržel s tebou? Nebo? Zdržel, zatím pořád mluvím o jednom dni. Ano. Jo? A já jsem samozřejmě vždycky tahám ty fotky z těch předcházejících cest, tak jsem samozřejmě vytáhl jeho fotku, teda fotku jeho tatínka. Mimochodem v Peru, když se teď budou publikovat nějaké knihy o tomto kmeni, tak
vůbec žádný fotodokumentaci nemají, protože já jsem byl vlastně jediný, který tam v té době byl. Byl jsem vlastně, to jsem zjistil na univerzitě pak v Limě, že jsem byl úplně první, kdo dělal nějaký vědecký výzkum a žádají mě, abych jim předal fotodokumentaci. Tak mu ukazuju fotku jeho tatínka tam s lukem, šípem, že jo, krásně rozbrázděný obličej, že jo. A on se tak vzal a díval se, zahleděl se, dlouze, jakoby komunikoval. Najednou on stvrdnul na té židli a začal padat, jak prkno. Já jsem ho v poslední chvíli zachytil, ještě s pomocí Lucia jsme ho vytáhli a Vyňacháma mi šeptá do ucha: Ichai Oshi, estoy muriendo, umírám. A já mu říkám: prosím tě, jsi silný chlap, v žádném případě, jak jsme ho posadili, otřepal se, dobrý. A pak jsme se najedli, jedli jsme pikaru. To je takový hlodavec, malej. A něco jako krysa. Větší. Potká. No, ale ne s takovým ocasem. A jmenuje se to pakanížina jinak správně. Aha. A tak jsme to jedli ze supu rýží. U nás je to ukrkonoš. Paka. Nová paka. To je nová paka. Jasně. Tam to běhá. A jsou souvislosti neuvěřitelné. To je pakárna. Je to pakárna. To je pako. A najednou Cezar zmizel. Po obědě se zase nerozloučil a zmizel. Jak přišel, tak odešel. A já říkám: ty Lucio, co myslíš, že se stalo? A on říká: prosím tebe, Cezar byl tak asi duchovně dramaticky jako přichystaný na tu tvoji návštěvu, na to tvoje spojení, na to tvoje setkání, byl tak emocionálně vypjatý a když jsem mu ukázal, že tu fotku jeho tatínka, tak jako kdyby se s ním chtěl spojit a odejít. Který za ním? Jí za ním, což myslím byla velice, velice logické vysvětlení. On jako moc asi nemá fotek toho táty. Ne, nikdo nemá, nikdo, jenom já je mám, nikdo je nemá, nikdo. Takže pro ně to je ještě dvojnásobný. No je to totální najednou návrat zpátky, zemřel asi před 20 lety, že jo, no to je prostě šok, je to šok najednou, jo, vidět tatínka. Ne, já to zdůrazňuji proto, abychom si uvědomili, jak to funguje v momentě, kdy jsme ještě v té určité čistotě, těch věmů je málo, že jo? My už máme fotky, všichni mrtví, tohle, tamhle, nás to nikoho nezajímá, to je jedna fotka za druhou, ale tam prostě ten moment toho, kdy on vidí toho tátu, no, na obrázku, je něco, co my jsme zase už zapomněli. Máme obroušený tyhle ty věmy tím, že toho je hodně, že toho zažíváme moc, ale pro něj to musel být ohromný zásah. No byl. No tak jako v takovýchto setkání, přátelé, bylo na denním pořádku se něco dělo. Tam taky asi vás napadne, že ty ženský, ty se tam získávají za každou cenu. Jo, prostě ten chlap ty ženy potřebuje, buď se kradou, nebo se unášej, nebo manžel se tam pomlátí, zabije a ukradne se. Jo, čili, zabije? Jo. Stane se to. No, z cizího kmene, že jo, přepadne se, ukradnou se ženy, že jo. Ale to zabití jako je, jak bych řekl, že jde s úmyslem zabít tam někoho, nebo se to tak stane jako přitom? Přitom, jak bojují o tu ženskou. Já tomu říkám, je to boj o vagíny, že jo. No, takže, protože ta žena, to je velice důležitá, důležité zboží, že jo, a tak prostě za každou cenu prostě. Prostě je to otázka přežití, jo? No. Čili já tu ženskou musím dostat. Jo? Takže já jsem taky tam zažil únos jeden, vlastně zažil jsem tam dva únosy. Právě ten jeden starší,
Šajta, tomu taky tenkrát bylo 80, a jsem mu zachránil život, co jsem měl problém s tím šamanem. Tak on měl mladou Katalínu, krásnou kočku a se svým synem Hortur, a tento Cezar jim ukradl. Ukradl, prostě sebral. A kolik bylo Cezarovi? Cezar, no tak tenkrát, kolik mu bylo, ten byl, tomu mohlo být tak 33. Jo, takhle. Jo, ten mu ukradl, ta Katalina byla krásná, že jo, hezká. A ona s ním jde? No, protože je to otázka, jako, rozumíš to, jako když jdeš do cizího kmene, do nepřátelského, a tam pobiješ ty manželé a vezmeš ty ženský, tak se můžeme zeptat, no jo, ale když moje nepřítelkyně, tak že je mu oddaná. No je mu oddaná, proč? Proč myslíte? Že ji vybojoval, živý. Jasně, že tady prostě vybojoval, že to je prostě silný chlap a je to totiž důležitý pro geny toho jejího dítěte. Jo? Čili tam se oddá ta ženská, na to dívá. To je prostě chlap, který mi dá dobrý děti. To je to. A jestli byl nepřítel nebo nebyl, to je jedno. A zase jde o tu kontinuitu. Byl to chlap. On je silák, byl to chlap. Je dobrý lovec tím pádem. Zajistí rodinu, jo? Zajistí nás. Tak jdu s ním. Sebral mě. Žádný dlouhý štráchy. No a takhle byste si tam mohl jevit jako dost dobrý pro tu manželku nějakou. Máte tam nějakou manželku? Jdeme dál, protože to jsou takové otázky. Na to odpovíme po indiánsku. To není pro tebe, ty zvědavá bílá opice. Tak. Takže... Tak to tomu říkali, to říkali Nislavovi. No jasně. On se něco tam ptal, těch indiánů, že byl mladý, byl zvědavý. A oni mu takhle odpověděli. To není pro tebe, ty zvědavá bílá opice. Takže některé věci se dozvěděl po 10 letech, po 20. Prostě pozoruj. Něco po 50 letech. No jistě. Jo, a to je to krásný. Jo, když ty informace chodí sami. Když je nevyžadujete, když netačíte na pil, pak jsem to naučil. Prostě když se něco nedozvím, no tak se nedá nic dělat. Třeba přijde čas za 40 let. A teď přišel čas a dozvídával jsem se obrovský krásné věci. Ale hele, ty se teďka několikrát dotkl té smrti. Jednak toho zabití, jednak u toho Cezara, že chtěl zemřít. Jaké je to s tou smrtí? Mluvíš o tom jako částečně tak jako by s takovou lehkostí. Indián nemá strach ze smrti? Není smrt pro něj nějaká tajemná brána, kdy neví, kam jde, nebo... Ne, žádná, to je prostě smrt. Já říkám, já jsem se tam naučil, že život a smrt jedno jest. On to neodlišuje, že smrt je něco jiného. Smrt je součást života, tak tomu patří, je to běžný a oni jsou na to vychováváni v té klauzuře, na to ten šaman připravuje. Jo, pomocí drog je uvádí do stavu určitých vizí, že jo, a postupně mu ukazuje, jak ten svět toho podvědomí, nevědomí funguje, poznává vlastně to svoje nedvědomí a dává mu třeba těch drog víc a víc, dostává se až do extáze a vlastně umírá. Poznává svou vlastní smrt. To je největší poznání, vážení přátelé. Největší poznání není nějaká láska nebo kšeft nebo štěstí, je poznání vlastní smrti. To je největší poznání a tím já jsem připraven do života. Tím, jak znám smrt, jsem připraven do života. A to oni projdou v těch 10-11 letech. Tak, do té doby. Jo, jo. Takže jako... Takže on se smrti nebojí. Ne, nemá, a proto vždycky jsme se divili, třeba u těch prérních indiánů už tam jeli proti těm bělochům a nechali se střílet, že jo. Jsme byli překvapení, že jo, že vůbec jim to nevadí. Ne, jo, je to jako... A když má někdo zemřít, tak prostě zemře. A nemá cenu ho nějak zachraňovat. Když šaman řekne, že už to nejde, tak konec. Jo. Čili je to velice složitý, ale mně došlo, že to je krásný. Jo. Že prostě je to tak správný. A oni totiž vědí, kam kráčí pak. V tom je to. Oni už vědí, kam kráčí. Oni vlastně vědí odpovědi na všechny tři základní filozofické otázky. Kdo jsme? Odkud přicházíme a kam kráčíme, že jo? Tohle to my si dáváme, ale stěží umíme odpovědět na jakoukoliv z nich, že jo? A to takže, jsme no a takže ta smrt není něco, co by je strašilo, a ty si dokonce vyprávěl, že třeba umírají vlastně s úsměvem, že...
vždycky s úsměvem. Já jsem neviděl smutného indiána nebo rozlobeného indiána. Ne, vždycky. Vždycky se usmívá. Vždycky je příjemný. Tak když vědí, kam jdou, tak to je rozdíl. A jak, ještě jedna věc je, jak umírají indiáni? Ve smyslu, leží někde dlouho, tedy jakoby nemocnej, nebo jak vlastně jde do té smrti? Jestli odejde stranou, zemře, jak se někdy vypráví, že u některých domorodců, že odejde prostě někam a tam zemře, nebo umírá v té chýši někde u rodiny? Mějte, já jsem to viděl právě, pustíme fotky, Mateo, je mu 88 let a s ním jsem taky prožil spoustu zajímavých věcí a on tam je v té chýši, sedí tam, povídá si, dostává jídlo, že jo, stará se ještě o něco, neustále jako nějakým způsobem by přispívá do toho provozu a pak až to na něj přijde, jak tam padne, prostě padne a oni zahrabou. Někteří u jiného kmene to dělají tak, že když vycítí svůj čas, tak nasednou do lodě, do kánoje a nechají se pustit po řece. Jo. Krásný. To je pěkný. A tenhle ten Mateo, ten tak zase zpátky k těm ženským, promiň mi to, jo? Ne, to musíš probrat, samozřejmě. Tak si představte, že ženy, jak drbou ty chlapy, většinou je drbou, když... No, ale nesmí je pomlouvat, že? No, to tak jako ano, drbou, ale nenapadne je pomlouvat. A nedej Bůh příliš, přímo zavržení hodné by bylo, kdyby se žena otřela o sexuální potenci svého muže. Protože ten, jako se stalo v mytologii, by se hanbu proměnil v pásovce a zahrabal do země. No, co by mu zbývalo jinýho? Já to... Takže tady byli dva bráchové, si představte. Mateo a David Bia Jecha, jo. A já vidím, že, nebo slyším, ne, to cítím, David měl spoustu dětí a Mateo prý pořád žádný a ta jeho manželka Pino, dobrá taková matrona, která už předtím děti měla, tak bylo vidět, že asi chyba je v tom Mateovi. Ale nikdo se mu neposmíval, nikdo si z něj nedělal legraci, že jo. Na, jak to vyřešili? Vyřešili to takzvanou bratrskou pomocí. My známe taky bratrskou pomoc, že? Bratrská výpomoc. Takže bratrská výpomoc. David prostě odešel za jeho manželkou do chýše, chvíli se jí věnoval, odešel, bylo dítě, pak se jí zase věnoval a bylo další dítě a Mateo měl děti, svoje vlastní děti. No není to nádherné? Tady by spíš byly ty pásovci, že? Několik diváků se nám proměnilo v pásovce. No pravda je... Ty tak odlejzali. Hej, těžko se zahrabat tady, jo? Ale já teďko, když jsem byl právě na tom pohřebním rituálu u těch Javalapity, jsem si vzpomněl a tam mě namalovali na ty kamajura, tak mě posadili do toho domu mužů, kde jenom seděli ti náčelníci a stařešinové a tak dále. A taky si dívali na ty moje fotky. A jak to, že kamajura zase? Říkal jsi, že máš eseche, Javalapity? No jasně, ty mě velice sleduješ. No kamajura to jsou sousedi Javalapityů a o tamtad je Takuma, který mě chtěl pozvat do svého učení. Takže
když jsem tam u nich byl... Takuma proslulý brazilský šaman, o kterém byl natočen dokumentární film. Tak, Kamajura. Šaman, který sám sebe vyučil. Tak. Neměl učitele. A on se naučil sám. On, když zemřel, tak na dálku si mě přivolal a já tam přijel a proto jsem se mohl účastnit jeho pohřbu. Ne, to bylo v roce 15. No tak, no tak 4 roky. A tak jsem tam byl a náčelník Otoké byl potěšen, že jsem se přijel důstojně rozloučit s jeho otcem a řekl mi, i když si tedy nepřijal vstup do učení, tak to, že už se tě vybral, jsi polevičním šamanem s jistými predispozicemi, o kterých já jsem netušil, tak mě tam namaloval, posadil mě tam mezi ty slavný, zasloužilý stařešiny a náčelníky asi 10 kmenů a prohlíželi se tam ty moje fotky a najednou je zaujala jedna, samozřejmě, fotka, na který jsem teda totálně nahej a vedle mě stojí jedna indiánka taky nahá, tak se tak prohlížel pořád a zkoumavě jako. Jako detailně. Antropologicky. Antropologicky. A říkal ty, a ta pana a u vás tam někde, on neví o kde, tam máte takovýhle velikosti? A já mu říkám, no prosím tě, to je standardní velikost. My musíme totiž vědět, že mongolidní rasa, i když teď podle nějaký konvence se to nesmí také říkat, mongolidní rasa, členové mongolidní rasy, to znamená Japoncíci, Indiáni, že jo, či, mají malé sexuální tvary, že jo. Jo? Černoši mají největší a my jsme ty standardní, že jo. A faktem je, že i u nich ta velikost, prosím tě, hraje roli. Jo? Jo, jo. Tam totiž... Ale oni chodí nahý, ne? No jistě, ale dokud nezačíná akt, tak se nic neděje, že jo? A navíc jo, mají přivázený na provázek, jo, také, a nahoru přichycený, jo, to píňu. No, když, a to je proč? No když prolejzají tím roštím, aby se jim někde nezaklesnul. Někde v trní, no, než si to představit. Tak aby se jim nekymácal. No tak je to účelový, ne? Já rozumím, no. No. To si představil. Pouze provázek, no, je to jednoduchý jo, úbor. Jednoduchý úbor. No. A hraje roli ta velikost, si říkal. Tam taky si představ, protože oni podle mytologie tím archetypem lidstva je žena a muž, kteří se proměnili v slunce a měsíc. To je základní archetyp lidstva u Indiánů. A ten měsíc je prostě nabuzený chtíčem chlap, který má šíleně dlouhý penis až k těm Indiánům vede a tam kopuluje s těmi dívkami. Jo? Měsíc. Měsíc, ano. Mm-hmm. No a oni se, ty kluci chtějí k tomu přiblížit trošku, že jo, aby taky měli ty možnosti. Takže teď vám povím, jak to u nich dělají, aby se jim zvětšoval penis, nemusíte to hledat na internetu, že jo. Je to poměrně laciný, když tak mi můžete na to i zaplatit třeba. Tak prosím tě, večer, když je úplně k měsíci, když ten měsíc je jako nejbližší, jo, tak ten šaman říká, tak teďko vyjděte. To je to za pár dnů. Pozor. Dívejte se úpěnlivě na ten měsíc a také si dlouze tahejte za nos. Také si ho jako vytahujte. Protože i my říkáme... No počkej, to se potom ti zvětší nos. My říkáme podle nosa poznáš kosa. Takže vidíte, že jako nejsme daleko zase od ní. Ženy můžou teda potom za nos tahat. Může, jo? Klíďo, píďo. Ne, že zložnice, no, to neplatí, to neplatí. To neplatí, to je ten si musí se svým údem hrát sám. To ne. A... Takže, kde jsme to přistali, tak se dívá na tu fotku a já mu říkám, ne,
A z druhé strany tam seděl takový mladík nabuzený, ty už mají taky kamery, že jo, ty už mají tyhle ty, že jo. A ptal se, jako u nás se ptají prostě, jakou mám značku kamery a kde mám mobil a tohleto. Taky už na to kašlou, na ty ženský trochu jako u nás, už taky tam není 10-15 porodů, už jenom 3-4, že jo, taky to flákají. A ten starý ho vymezil, říkal, prosím tebe, my se bavíme o důležitějších věcech, než nějaká značka kamery. Pokračuj, já ta panu. A tak já mu to říkám, a jak to tedy, a pak on říká nakonec, víš, já ta panu, tak jako důvěrně, konspirativně, a jak ti funguje? Zvědavej. A já jsem mu říkal, no víš, hele, no, jako nic moc, někdy jako jo, někdy ne. A jemu to vykouzilo přátelský úsměv. A říká, no vidíš, je taky nic moc, kamaráde. Pak říká, víš, ale my na to máme blinky. A tím jsme uzavřeli celou akci o penisech. Takže, a ty bylinky... Neptej se, ty zvědává opice. Tak známe kotvičník tady v Čechách, že? Ano, tak jsou taky u kotvítě. Dobře. Takže... Tak to máme tohleto. Velikosti a tyhle ty úplňkový rituály. To všecko jsme zvládli, smrti jsme se dotkli a řekni ještě, jak vlastně, nebo nechceš nějaký ty fotky ukázat? No jo, jim pořád... kecáme, pust to prosím tě, aby jsme taky viděli. A to jsou fotky teda, to ty řekneš. To takhle, já jsem si dovolil udělat takzvaný časozběrnej pořad, jo. Časozběrnej, to znamená, budou tam fotky. No počkej, jak... to jsou nějaký auta. No také jsem jel z Kuska. 5 dní, než teď? Jsem... No ne, tak v roce 72. No tohle to je před 44. No právě, prosím tě, teď jsem to anoncoval, jo? Že to je právě tímhletím způsobem, proto tenkrát tam žádní odborníci nejezdili, protože takhle se tam drápal. Takže to bylo období deštů? A já jsem tam jel stopem na těch nákladňácích, pak jsem se nalodil na člun, no vidím, a jel jsem další několik. Možná pouštěj další fotky? Jo, další jedem, jo. No, a to jsem dojel do této vesnice Palma Real, také to vypadalo tenkrát, také jsem tam žil, také v těch chýších se bydlel a tam zevnitř ten strop, jo, v těch listech palmovej bylo plno těch chlupatých. Počkej, tohle to je teda jako vesnice v pralese. To je vesnice v pralese. Tam mají nějaký prostranství. To si vykáceli samozřejmě, tam mají také takových 10-15. Takže oni nejsou jako v pralese ty chýše, oni jsou na takovým otraženým prostoru. No ne, jistě, protože kousek vedle je řeka, že jo? Jo, jo. A tam už začíná prales, podívej no se. No to tam vidím, ale že no, tady jako není. No tady není, ne, tady není. Tady není. Další fotka. Jo, jedem. To je ještě tenkrát, je barevná fotka. Takže takhle tenkrát, je ta řeka nádherně. To je zase ta řeka, to je obrovská řeka. No to je obrovská řeka, to je Madre de Dios. Jo, čili tady vidíme, tam už je ten prales, jo, tady mají fotbalový... Počkej, to jsou nějaký původní chýše, nebo to jsou nějaký modernější? Ne, to jsou původní, ale tam máme už prkna, ty už dělali s prkem. Jo. Ty mají s prkna, tady dokonce namalovaný. To je škola, mimochodem. Jo, tam jsem já taky přednášel. Takže oni mají školu u sebe? Měli u sebe. Nechodějí někam do školy? Ne, tenkrát prostě indiáni si je učej. Jo, tady fotbalový hřiště, tam hrajou fotbal, samozřejmě velice rádi. Jo, a čili to je řeka Madre de Dios. A další? A tak je to teďko. Tak je to tečko, tady vidíte. Taký solár, nebo co to tam je? To jsou už solární ty, pochopitelně, že jo. Tam vidíte už ty pozinkový střechy, že jo, plechový. Ale jinak víceméně je to hodně podobný. Je to taky ohrada, ta tam nebyla? No, tak to tam je nějaká ohrada, no. Jo. To tam taky nebyla správně žádná. Ano, jedem. Jo, čili to ale jsou... už nechodili nahý. A ti to nechodili ani už tenkrát. Jo, ne. U těchhle těch, u toho kmene tam byli misionáři, aha, takže předtím, takže už tenkrát chodili normálně v krylovských hadrech, aha, jako my. Jo,
Čili to je pár ukázek z té současné vesnice. Prosím, jak jsi to dokázal vyfotit bez lidí? No, protože oni většinou na sluníčku, oni nejsou, oni jsou zalezlí a tam kecají. A nebo jsou v pralese a tam lovějí, nebo jsou na řece, jo, a nebo si štrikujou, nebo dělají. Takže často takhle je to tam prázdný. No, ale tak, taky tam běhali lidi, nemyslím. No nejže, jsou to taky... Zrovna, vlastně, náhodou, jo. Vypadá to jak skanzen. Tak, a tohle to je starý. No, prosím tě, to je starý záběr, tam je můj náčelník. To je ten s tou otevřenou pusou. To jsou všichni. Tak první... A je tam duha. No jasně. No, tak hele, ten první to je Soniva, ten druhý je Ramajo, ten náčelník, ten, který měl toho syna Kvikvi. A za ním je, panečku, mnohem a mnohem starší Via Jecha, Luis, který vidíš na těch očích, že je trošku slepej. Jo? No počkej, o kolik starší je on než tyhle ty? No o hodně. Tam ten je o takový 10 let starší. Jo. A on je poloslepej, a to mám jenom chci říct, že ten poloslepej zase jsem viděl, zase mi to šokovalo, protože tenkrát jsem byl po druhý mezi také indiánama. A pořád člověk má zakořeněný v sobě takovou tu výchovu běložskou, takový ten humanismus, nebo ten falešný humanismus, takový, že musíme pomáhat a blablabla, bla, bla, tohle, to takhle, starším pomáhat. Vážení přátelé, to u indiánů neplatí. To indiánu neplatí. Jo? Vypadá to surově, ale ono to chvíli trvá, než to pochopíte. A tam jsem viděl tohoto toho indiána, který je poloslepej a měl také tyč a také šel. A tam je obrovský břeh dolů, takový nebezpečný ho sejít, komplikovaný. Já teďko s tou mojí dřevěnou nohou jsem měl problémy. Ne dřevěnou, jako... Polodřevěnou. No, máš jako štuhlou nohu, ne dřevěnou. Tak, no, se tak, no ne, tak říká. Neví člověk, jestli máš dřevěnou. Je, ne. Tam by měl penis ten lišák. Jo. A takže, jako není to jednoduchý sejít z toho břehu, a teď vidím, on jde, a za ním jde jeho syn, mladý, se svojí manželkou, a oni mu nepomůžou. Oni mu nepomůžou. Z toho nebezpečného srázu mu nepomůžou. A já na to dívám úplně vyděšený a teďko on se tam doplazí, dojde tam, tam nasedne na tu pirogu vratkou, veme pádlo a prostě zabere a už jede jak chlap, když je mu třeba 70. Na druhou stranu té obrovské řeky, kde pěstují banány. Hmm. A pak jsem dalších 40 let pozoroval to samý. Indiáni si neradi nechávají pomáhat. Taky když jdou lesem a jdete s nimi, ona vás nečeká. Prostě má svoje tempo a vy když nestačíte, tak tam nemáte co dělat. A on se neohlídne, jestli jste za ním nebo ne. On se neohlídne. No, protože on je tvrdě vychovaný, aby přežil v této tvrdé přírodě k tomuto způsobu. Do konce života se musím starat sám o sebe. Ale zároveň si vyprávěl třeba, že když uloví lovec ryby, tak je rozdá. Samozřejmě. Že tam je ta participace. Ale no samozřejmě, že je participace. No ne, aby to bylo takový úplný obrázek. No, no samozřejmě participace a solidarita, samozřejmě, že jo. Samozřejmě, že jo. Ale... Je to, vážení přátelé, trochu v tom, že když mě v tramvaji pustí nějaká holka sednout, tak mě to skoro urazí, že jo? Si říkám, no to jsem už pěkně nemožný dědek, a si říkám, ne holčičko, seď, já se radši na tebe budu dívat ze zhora, třeba něco uvidím. Tak. Čili urazila mě, jo? Prostě člověk se cítí ještě jako jura, si říká, ne, já to vydržím. To jako když jsem přijel jako velvyslanec do Hiltonu s těma kuframa. Velvyslanec si byl kde? V Kolumbii a v Ekvádoru. Uh-huh. A když tam vyběhli ty portýři, že okamžitě berou kufry, tak se říká, ne, ne, vážení pánové, já si své kufry odnesu sám. A to dodržuju pořád. Nikdy jsem si to nenechal. Ne, to jsou moje kufry, mám ještě nohy a ještě se hejbu.
Děkuju. A to samý je Indián. Tak. Ocenilo tě dítě. Tak. Takže tam jsou tyhle ty. Tak. Tak to je taky starý obrázek. A to je můj, hrajte, náčelník Ramajo tenkrát v roce 73. To je ten, jak má toho syna Kikviho. Vidíte zuby, sice jich má pár, je mu takových, odhadněme, 65-70, jo? Ale má je, má je. Samozřejmě oni už začali pěstovat cukrovou třtinu, to je výsledek. Což ten Vyňachám a Cezar, ten ne, protože ten byl vychovaný za šamanem a ten cukr ne. Nenechal se potřístit cukrem. To je krásné označení, že pro Indiána, který žil s bělochama, jako v civilizaci, je označení potřísněn cukrem. Jo, tak to je to. A má fousy nebo co? A něco mu roste, jo. Já myslím, že nemají. Jo, některý mají, hele, to je různý. Jo, tu čelenku mi pak věnoval. No, tak jedeme dál. Jo, to je on, jak si dělá pádlo, to je ten kluk, to je Kikvi, to je jeho manželka. A to jsme na hraně té řeky, jo, to je ta hrana, vidíte, opravdu svah, komplikovaný sejít. Bahno ujítívají tam, kamínky, že jo, tak to je jejich přístav. No, to jsou jejich čluny, obrovské, to je Mateo. To je šávy jávy, tam honí ptáky na poli, poličko kukuřice a rýže. A to je současné poličko, jo? Čili nic se nezměnilo, pořád stejný způsob. Čili říkám, ty Indiáni už mají mobily, mají všechno, ale pořád mají stejné poličko, stejný lov, stejný rybolov. Prosím. Jo? To je břeh tenkrát. Jo, to také jsem přijel tenkrát. To je ten rezavá. To jsem rezavá, jo, ne rezavá. No. Ta řešina rezavých hřištěn. Jasně. A to je sklizeň. Rýže, tam si ty děti pořád nosejí na sobě, o tom jsme se zase bavili jindy, jak ta výchova dětí, pořád ten styk s tím dítětem důležité, jedeme dál. Jedeme dál. A to je Asunta. To je ta, která měla ten její manžel, ten Jacinto, ten od ní chtěl utéct a jí za takovou prej ještí a ona ještí za Felipou, uvidíme ji. A ten unosem prostě nepodařil. Někdy se taky nepodařil. Takže Asunta to byla ta s tou plackou, jak ti dávala placku? Ne, tady ta byla Asunta. To byla Asunta. A jak jsi byl v té hamace, to je ono? Byla ona, jak ti nesla tu placku, to nebyla Asunta. Ne, to byla Zahira. Jo, to byla Ajupa, pozor, ty to pleteš. Prosím tebe, ale něco víc. Jo, tak to je Jacinto, který chtěl ukrást tam tu jinou. A co to teďka tam dělá? Brousí si mačetu. Tenkrát, ano. To je tenkrát, to je ta Felipa, jak tady zrovna kojí, krásná docela žena. Jedeme dál, vidíte, když se usměje, tak to je rozkošný přímo. Hezoučky, když jsem byl u ní v chýši, tak jsem cítil vůni ahí, jo. Takže to pyžmo od přirození stoupá nahoru, že jo. Příjemná vůně. A to jsme zase zpátky, jdeme dopředu. No, on ztratil orientaci pomůže. A to je ona, to je ta sama po 46 letech. Jo, proto jsem to tam dal vedle sebe. Jo, to je ona. To je ta Asunta. Aha, to je úsměv mafu? No jistě. Tak Asunta, co to má za čepičku? Nebo? Ne, to je zatím něco. Mě by se to líbilo, kdyby to dál na hlavě. Jdeme dál. Asunta. To no jsem tady s Asuntou. Počkej, hraď to tam, co byčko. No. Neskákej, Vinislav s Asuntou, poletej. No tak tohleto. Teď. To jsem po letech s Asuntou a vzadu to je její bývalý manžel. To je ta čepička. To je ten bývalý manžel, jak hodně utek. Jo. No, a všichni se mají rádi. Asunta vypadá výborně. No. Asunta, no. Úsměv. Tak já jsem postarší, že jo. Bezubej. To je on, Jacinto.
tady Ichai Hoshi na letišti. Takže tě vítali, ne, že tě nevítali. No, jasně, přijel tam právě ten Lucio. Tady si prohlížejí fotky s Luciem, tam s Luciem, s Jacintem, pardon. A tady Jacinto mi řekl, že mi ukáže, jak se vyvrtí oheň. No, vyvrtěl. Jedem dál, uvidíme. Nářadí má to správné, to si umí vybrat, jo? Ale začíná si pomáhat nožem, to už není moc férový. Víš, toaletní papír, tak to už je civilizace. To už vidíš, jak to upadá. To je úpadek. No. Snaží se, seč může. Ale ne. Ale už to neumí prostě. Ztrácí to. Jako ztráceli znalosti vyrobit tulka šíp, tak neumějí už vyrobit oheň. Už si na ty zápalky a různé tyhle ty naše pomůcky jako zvykli příliš. No. Kouká. Nic, diví se. Říká si, jestli to přivostří, špatný, ne. No, ne, ne. Marná věc. Hele, vypni to, stačí. Nepovedlo se. Nepovedlo se, kouzlo se nepodařilo. Tak to je ještě jednou náčelník se svým synem Kikvi, jdem dál. Tak to je jeho prasinovec. Vážení přátelé, otázka bolesti. Oni jsou zvyklí vytrpět šírně bolest. Tenhle ten si vylil rozpálenou pryskyřici, když s ní zadělával díry v kánoji, tak nějak blbě se škobrtnul a vylil si rozpálenou pryskyřici na nohu. Tak si ji léčí takovými výtažky z rostlin. A zjistil jsem za těch pár dní, co jsem tam byl, že se mu to lepší. Jo. Jedeme dál, jedeme rychleji. Tak tady to je tapír, tady čistý tapíra, ne, to je pásovec, už vidíme, to je pásovec. To je nějaký chlap bývalej. Tady je pásovec, to je vynikající lovec, tady vidíme pásovce. Jak se loví pásovec? No, pásovci zalezejí do těch děr, jsme si řekli. On je musí z těch děr musí vydořit, hodí tam nějaký listí, kouř a musí ho vykouřit. Aha. Pásovec, tam to je ta pakaní žena. Jo, to je ta paka, hele. Jo, to je ta paka. To už jsme viděli, jeden dál. A to je ten břeh současný. Vidíte, pořád je to opravdu komplikovaný se dostat nahoru. Dole jsou ty čluny. Čili tam se to sype pod nohama. Jo? Tady zase máme, tam to nějak přeházelo, tady čistí pásovce krásného a paku. Výborné maso. Možná by si měl zmínit to, co je důležitý u indiánů, že oni, když už to zvíře nějaké zabijí, tak ho využijí do posledního. Tady vidíme, poslední tady vyudí si ty pazoury, vyudí si kůži, spotřebují kopita, střeva, oči, kosti, šlachy, oni nevyhodí nic. No to by byla urážka přeci pro to zvíře, pro toho ducha zvířete, kdyby ho ulovili a kus by ho nesežrali, vyhodili. To je to, co my děláme běžně. Že jo? Prostě tam se nevyhazuje totiž ale vůbec nic. Že nejsou popelnice, kontejnery? Ne.
tam odpadové prostě, hospodářství. Ne. Tam bohužel teď jsou ty pytlíky, které to neumí zpracovávat, tak ty se tam povalujou. To je to, co jsme naučili my zase. No. A jinak oni, když si zapálí doutník, jako ten můj kamarád u kofánu, tak on nemůže ten špaček zamačkat a vyhodit. No to by byla urážka ducha tabáku a tabák to je posvátná věc. Ten doutník se musí dokouřit. A když už to nejde, tak co se udělá? Se odloží na speciální místo, které už mají připravené, aby pořád ten doutník mohl kouřit. A čekají, až dokouří. A pak může existovat ten rituál, který začali právě okuřováním a vyháním zlých duchů. Takže to jsou pazoury tapíra a to je jedna žena v jiném stavu, jak vidíme, Marianeta, to je ona, tady právě čistí obilí rýži. A to je ona po 46 letech. Vidíte vpravo a to je její dcera. To je ono. A to je ten Mateo. Jo, helejte, to je ten Mateo, jak si nechal pomoct od bráchy. Jinak lovec, výborný chlap. A? No, jedem. To je Mateo, který právě rozřezává divočáka, který ho ulovil. Tady vidíme, jak nese pytel klásků rýžových. A ještě jedno divoký prase. A tak to je ještě jednou kalupa a teď by tam měl skočit už on. A to je on. To je on po 46 letech. Vážení přátelé, vidíte tam ten jeden zub, jak tam má? Jo? Panečku vyschlej, ale pořád usměvavej, bezvadnej. To je on. 88 let. Dva dětkové. A Coca-Cola, nebo co teda máte? To zebra nějaká růza. A to je jeho brácha, ten, který mu pomohl. Tady, David. David, jeho děti, opice, která s nima žije. Ta normálně, když škojí dítě z jednoho prsu, tak opice přeskočí k druhého prsu a začne cucat. To je hezký pohled. Všichni jsou tady přeci bratři, že jo? A mají na to právo. Tady to jsou ty červy, jak se tam jedí, když je málo. Jsou pěkný. To jsou krásně vypasený, ale jsou veliký. To když rozkousneš, tak to nic vystříkne, že jo? To musí být dále. To je čistá bílkovina, že jo? Žádný kosti nemusí vybírat, že jo? Jo, ten. Ty mají, no. To je Šávijavy. To je můj kamarád Šávijavy. A to je on. To je on po 46. A má furt ty zuby. No jo, má tam. No jistě. To už má sluchátka tam. No jistě. Jo. A kolik mu teda je tady? Jako? Tak to je on, to je jeden z nich, jo. To je sauna, tady vlevo. No tak saunovi tenkrát bylo, Šavijavy bylo tenkrát tak 11 plus 46. Tak nějakých 60. Jo, to je on, to je sauna, to je ten mladší brácha. Tomu tak mohlo být 9, že jo. Jo, a to je on. Jeden z nich je sauna, nevím, který teďko, že jo. A druhý je Šavijavy. Jo, pozor, to je taková, jako teďko vidíte, ty, jak se bouřejí ty mladí, jak chtějí prostě jako změnit svět, aby to politici změnili a jak jako požadujou a kontrolujou tu ekologii, tak bohužel ty aktivisti mladí, kteří nemají žádnou zkušenost, tak jsou i v Peru. Takže tam přijíždí, vážení přátelé, městští lidé, kteří v životě nebyli v Amazonii, mladí nadšenci s jiskrou v oku, jak říkám, mládež nová, mládež Gottwaldova, jo, prostě, a jedou s nápisem
ekologická policie. Pokutovat Indiána. Ano, a říkat jim, jak co mají lovit, jak co nemají lovit, kde mají sbírat želní vajíčka a zakazovat, a to je to. Jo? Mají ukazovat, jak mají Indiáni žít a starat se o prales. Tak bohužel teď jsme v tomto světě i u nás. Prostě nějaká příhoda přece ze Šumavy, jak tam za tou stařenkou přišli jí vysvětlit, že nesmí tak vypalovat tu trávu, jak to ona tam dělala celý ty leta, ta babička, a že jí dávají pokutu asi 2 500 korun. A ona říkala, tak počkej chvilku, hned ti to přinesu. A vyšla s tou puškou a řekla, ammazej. Je nějaká šumavská nebo beskydská příhoda. Koukej mazat. Tak to nie, to jsme viděli ty lupy a šípy, který... To je ta diplomka. To je část mý diplomky, jo? Takže to teď oni mají, tu diplomku tam mají, je ve španělštině a z ní čerpají. Jo, tak to je ten přístav, jo, tady už mají pár skutků nahoře dokonce. Jo, a to jsou ty luky, které vyrábějí už podle tý mý knížky. A to je ten šamán, Johae, to je ten, prostě vidíte to na tom, na té tváři, že jo, to je člověk s hlubokým duchem, člověk, který opravdu ví, co je to příroda. Já jsem ho za 7 měsíců viděl párkrát, protože pořád bloumal v tom pralese. Pořád tam bloumal. Ve dne v noci. To je jeho vnuk, ten Lucio, kterýho jsem bydlel. To je harpuna. To je nový náčelník. Cezar, to je vnuk šamana Felipeho. A toho Cezara tam máš fotku? Počkej, už bude. Tady, když jsem přijel, tak také jsem tam dorazil, také jsme se sešli. S tím, kdo to? To by tam jedno... Také mi dělali tenkrát tu kužmu, jo, tady teďko podle ní také si dělají. To tenkrát, už tenkrát to nevyráběli a to jsem si nechal zadat, aby mi to udělali. To je ten šajta, který mu se zachránil život a tomu ukrad ten Cezar tu jeho hezkou Katalínu, tu holku, že jo? Prostě je to tvrdý život, no. A to je ten syn ukradený, jo? Arturo. Jedem dál. No a teďko dělá do strojů, jo? Do motorky, Arturo. A to je Cezar. To jsou ty ožvejkaný zuby, vidíte až úplně na konec. Ale prostě tam má všechny. Prostě. Neuvěřitelné. 84. 84. Hromotluk, obrovský chlap. Termános. Termános. No taky má 17 dětí, teď má 7. manželku a další. Co to ještě tady ukazuje? Ukazuje mu ty zuby, které má ještě, že jo? No, můžeme spočítat. Jsem si říkal, hele, ukaž mi zuby, ať mám záběr. Já nemám žádný. Tak to je Cezar Biňachama. Jo, a také se jde po Madre de Dios, kolem krásná příroda. Ještě jednou Cezar. A pak mi najednou... A to je, hejte ten nos. A já mu říkám, hele, ty seš Johae. A on říká, jo, soy Johae. Opravdu z hrdosti. Nádherný. Nádherný. Večery tam byly studené, takže občas jsme se hřáli a povídali si. Jedeme dál, to jsou prostě jenom záběry. Kluci si tam pořád hrajou, tady třeba vyrábějí takový kolečko a v tom mají zakuřovadlo a tím zahánějí moskyty a komáry. Esperme. Samozřejmě nejsem žádný kameraman, takže ho to beru z ruky a běhám tam za něma, takže to samozřejmě poskakuje, ale to je prostě tak to je taková, tak to bylo. No a tam už vidíme tu řeku Madre de Dios a oni mě vedou ke koupelně. Máma,
tak to je famózní řeka Madre de Dios. Že matka bohů? Matka Boha. Dobrý, hele, skončí to, jdem dál. Jdem dál. To se vrací z lovu právě, vidíte. Má už ručnici. Tady kousek dál je taková ta koupelna s tím proudem čoro vody. Dál jdem, ještě. Jo, tady se oni mejou, koupou, jedeme dál. Jo, tam vidíte krásná, čistý pramen, tady perou. Právě jednoho dne se rozhodli, že pojedou na Sonene, což je řeka na hranici s Bolívií. A bylo velice nepříjemné počasí, bylo vlnobití, že jo. Pršelo, strašně fičelo. Teďko ty davy lidí prostě přicházeli ze zhora, jelo se vlastně na vejlet. No, to stačí, jdem dál. Tady jako vždycky musí si přečerpat ten benzín, že jo, tak jim toto nateče do pusy hodně. Takže už platně motory. Mají motory, pochopitelně, že jo, to už. Dřív jsem tu cestu z Puerto Maldonada do Palmara mi trvala 8 hodin. Ty jsme to jeli za hodinu a půl. Dobrý, jdem dál. Dál, jasně. Tady vidíme, jako je nepříjemné vlnobytí, jdem dál. Opravdu velký vichr, tam vlastně za jízdy oni k nám přesedali, protože ta jedna loď už se potápěla. Už si umí plavat? Umí samozřejmě, jistě, vynikající plavci, samozřejmě. Všichni tyhle ty indiáni, kteří bydlí u těch řek, takzvaný fluviální indiáni, tak ty všichni umí plavat. Ti, kteří žijí uvnitř pralesu, jako třeba Janomámové, že jo, tak ty neumí plavat. No, to stačí. Tady jdeme dál. A to už je řeka Sonene a tam to už je Bolívie, jo, na té druhé straně. Jedeme dál. To jedeme už po té Sonene. Dobrý, jedeme dál. A to je to Sonene, to je ta druhá vesnice, kam dřív utíkali, když si kradli ty manželky. A tohle je návrat při západu slunce. Takže jdem dál. No, takže to bude stačit, ne? Takže, no, tak také jezdit motorkama, že jo, místo to. Takže, a celou tu dobu mě tam někdo sledoval. Jako ve smyslu... Normálně to je to indiáni nedělají, že jo? Já jsem mohl chodit kamkoliv, ale oni za mnou nechodili. Jo? Oni se
nedožadují, jo? Ani ty fotky by strašně rádi viděli, ale neřeknou to. Jo? A jak já se někde, jsem se bez zaklepání, jo, vejdu do chýše, tak snedka se běhnou a už začnou štěbět, to a to, to. Ale nemají to v sobě prvoplánově, že by něco žádali, něco chtěli. Tak kdo ti sledoval? Ale sledoval mě jedna osoba. Po celou dobu? Jak jsem říkal dlouho? Po celou dobu. A ta poslední návštěva byla jak dlouhá? Asi 3 týdny. A celou dobu, i na této sonene, najednou zjistím, zase tam byla. Malá holčička. A ta není na těch fotkách? Za chvíli si ukážeme. A malá holčička, krásná holčička. A já jsem, nejdřív jsem jí, jako mi to nedošlo, ale pak když jsem jí viděl, že je i na tom sonene a pořád za mnou, tak mi to začalo být divný, jako co jako, a já měl jí problémy jít si odskočit na záchod, protože pořád za mnou chodila, jo. Pořád na mě čučila těma krásnýma očima, že... A ty jsi si nezeptal, jako co chce, ne? Ne, to zase není zvykem Indiána, ne, mm-hmm. Indián se neptá. A přišel poslední večer, kdy navíc ještě ten odjezd se měnil a přesto všichni vidí, že odjedu, jo, a neřekne se to, jo, to jsou taky ty věci. A ne, no, ona tam stála. U mě vedle tými hamáky také kouká na mě. Ukážeme si ji. No jdi dál, ne, to byla jiná, to jsem měl jindy. Tak to byla ona. Hrajte, tak, nech to. Tak co to je? A také na mě čučí. Také na mě čučí. A já teda začal taky na ní čučet. A ona pak ke mně přistoupila. Objala mě. A řekla mi. Ičaj oši, o tě kjero mučo. Ičaj oši, já tě strašně mám ráda. Já jsem byl zaskočen a co byste řekli? No, samozřejmě jsem jí řekl, Marisu, yo también te quiero mucho, taky tě mám moc rád. A pak jsem se dozvěděl, že mi ji věnovali. Věnovali mi ji, protože, jak jsme si říkali předtím, tak to tam fungovalo vždycky, že prostě ty starší dětkové... Takže to byla ta 9letá... To je její přesně 9. Je to úplně, jak to mají podle těch svých předpisů, principů, s tím, že za ty 3 roky můžeš mít s ní dítě, že jo, dá ti děti. No, já jsem si řekl v duchu, no tak... Bývalý velvyslanec. Moje manželka by to asi těžko zkousla. Jako, že bys jí vzal sem? No, tak oni to mysleli. A máš jí tu? A teď si představ, si říká, kdybych jí měl tady, tak za chvíli přišla sociálka samozřejmě. Rovnou s klepetama, že jo. A těžko bych jí vysvětlila, že tak to tam funguje, tak se to sluší. Že jsi člen kmene. Že mám na to právo, že mám na ní právo. Jenže já jsem... titulky. Český antropolog. Zatčen. A tak já si říkám, Marisu, víš, a teď jsem jí chtěl něco vysvětlit, jako, že už mi ufikli prostatu, což ona asi by nepochopila, co to je. Že? A že jako už ode mě nemůže očekávat žádného potomka, že jo? To bych musel lidem bratrskou výpomoc někde. Bráchu nemám, tak to taky ne.
tak se říká, víš, Marisu, teď jenom mučo, jsi krásná kočka a budeš i asi hezká paní. Ale já tě adoptuji jako moji dceru. Zůstaňme na této úrovni. Seš moje dcera, budu se o tebe starat, dokud budu živ. Až tady vystuduješ ještě 2 roky, tam je místní škola, tak pojedeš do provinčního města, do Puerta Maldonada a já ti tam budu platit ubytování a stravu. Vyučíš se tam učitelkou a jako učitelka se vrátíš do své vesnice Palma Real a budeš dál učit svůj lid. Tak to bude, Marisu. Hau. Děkuji vám za pozornost. Krásná. Krásná. No, tak co jsem mohl mít, no? Odhodil jsem tu šanci. No jo, bez prostaty, co člověk nadělá, že? Už jenom tak poškádlíš. No. Tak, tak. A tak to možná třeba ještě bude, že jo? Tak já se tam samozřejmě chystám. No jo, ale počkejte. On tam Mislav teďka už chce vzít vnuka. Jo, to bude jinam. No ale je to ta kontinuita? Jasně, ty povezu do Brazílie, ale sem pojedu sám. No to. Sem pojedu sám, musím se starat o ní, že jo? A já už jsem jí... Jo, tak už to chápe mezi tvé opakované jízdy. No. Já už jsem jí poslal dárek, si představ. Z Limy jsem zařídil, už ho dostal. Mm-hmm. Máme další fotku, úplně možná, zkusme rychle najít úplně poslední. Je tam někdo? To je, helejte, to je ona, helejte, no, to je diblík, co? No jo. Už tam nejezdí. Jeden dál, ale to ona začala. To je rozloučení s pivem, to nic. Tady, jak, jo, tady, když odjíždíte, tam se nemává. Jo, to jako se neděkuje, jako se nevítá, tak když odjíždíte, tak oni se postaví a vy jedete. Žádný, a kdy přijede, ne. Oni tu emoci, jak říkám, pořád mají v sobě. Nemávají. Ukažme si to. Jo, to jsou lovci ryb, to nic, rybáři. To jsou zlatokopové a tady vážení. Poslední fotografie mé Marisu s její maminkou a její sestřičkou. A ona, jak vidíte, co dělá? Ona mává. Vážení, to je kulturní skok několik tisíc let. Ona mě preví, že já jsem z jiné kultury, kde se mává. Ona mi zamává. Je to první indián za mých 50 let, který mi zamává. To je moje Marisu. Jo, tak tady. Vlastně jsi tady přišel vytahovat prostě. Jak jsme byli, když jsme šli přes Žhavý uhlíky, tak tam měl sebou vnuka. A ten mu vždycky vnuk přibyl takový přísný na dědu, on ho miluje samozřejmě, a vždycky mu říkal, nevytahuj se, dědo. No, a ty jsi dneska chtěl hlavně mluvit o vodě. No, prosím. Úvodně teda. No jo, já vám přečtu, hejte. Já jsem pak další měsíc jsem soural po Andách. Bez cílu. Mm-hmm. Prostě jsem bloumal po kopcích a nacházel jsem tam obrovská setkání, náhodná, ty nejkrásnější. A tam jako mě najednou pozvali, já jsem chodil o Šuntěle, že jo,
žádný turista jsem nebyl, že jo, žádný tyhle ty blikače a tyhle ty neměl, no, tak jsem najednou jim byl blízký. A oni dělali pačamanka, že jo, znáte to, že jo, to je to jídlo v té zemi, že jo, to vařejí ty kameny. Teď mě pozvali, že jo, no a teď jsme si povídali, a do toho jsme pili číču, a já samozřejmě jsem viděl, jak se mám chovat. Než jsem se napil, ukápl jsem. Obětoval jsem matce zemi a řekl parapačamama. V tu ránu jsem byl jejich. Tento běloch ví, co se sluší a patří. Být pokorný vůči matce přírodě. Pak jsme hráli kanastu, hraju kanastu. A to byla korunová, nebo pesetová, nebo jo. Já jsem je obral. Všechny jsem je obral, protože kanastu sice nejsem karbaník, ale pořád umím, no, tak jsem je obral. Pak jsme jedli a tam bylo 6 druhů masa, že jo. To hlavní, samozřejmě morčecí, že jo, a tak dále, a tak dále. Pak jsem šel dál, další den jsem narazil na indiánskou svatbu, že jo. Dostal jsem se dokola, tancoval jsem s nevěstou. Byly tam válečné tance koja a to už začíná být vážná věc. Jsou válečné tance v maskách, v pončech, kdy se šlehají a bičují. Jsou 3metrové biče a šlehají se po nohou. Tak tu ránu jsem chtěl taky, tak se s nimi tancoval. Bičoval jsem je a byl jsem bičován. Nádhera. Bolest je cesta k poznání a pochopení. A oni každoročně pořádají obrovskou pouť k hoře Ausangate, aby se jí poklonili, aby jí poděkovali, a ne, aby jako běloši se tam drápali nahoru a ukazovali se, jak jí dobili a pokořili, jak se tam vydrápali. Ne, to dělají jenom ti, kteří nám to tady pak všechno zničejí, kontaminujou. My chodíme jenom k té hraně toho sněhu, bičujeme se v pokoře a říkáme Ausangate apu yuruk poncho nyokadapai kubu hamuni suma chuya unea kakiyaku yapai kaku kwaidiku munai kanaipak kanne kaktikki kashaiku alin pashka uyaivas alin mihuska kasan kukunamanki yakisma kawiku Rintukvija čulunka imanina kasaku. Jasný? To je jasná. To se nedá říct jinak. Já vám to přeložím. Asaungate de poncho blanco vine a saludarte porque tu agua se limpia y cristalina. Todos vivimos bien y felices por ti estamos bien vestidos. Nuestros ganados también están bien alimentados. Ahora estamos un poco preocupados al ver cómo tu nieve se derrumbe y cuando desaparezca, ¿qué será con nosotros? ¿Jasný? A už se některé niance ztratili. Ale chytáš se. Jo, jo, jo. Nosotros vím. Poncho Bianco. Ausangate, ty s bílým pončem, přišli jsme tě pozdravit, protože tvá voda je čistá a krystalická. Všichni z ní žijeme dobře a šťastně. Díky tobě jsme dobře oblékáni. Náš dobytek je také dobře stravován. Ale nyní jsme ustaráni. Když vidíme, jak tvůj sníh pomalu mizí a když se celá rozplyne, co bude s námi? A to všechno jsme zavinili my. Jejich mama kočaj, jejich pakamanča, matka voda, matka země. To je to, čemu oni vzdávají pokoru, protože tě díky tomu vědí, že mohou existovat. A oni se o ní starají. Obětují, symbolicky obětují, aby vyjadřovali svůj vztah. Vážení přátelé, jistě znáte
známý text toho náčelníka Světla. Náčelníka Světla z roku 1858. Já jsem během mého pobytu v Kolumbii získal jiný dopis, neméně silnější, možná ještě víc, protože je z roku 2000. Nikde nebyl ještě, nechápu, nebyl uveřejněn a já se ho budu snažit, já jsem ho nedávno přeložil. A kdo to je, čí to je? Je to indiáni Uva. Indiáni Uva jsou na rozhraní hor Nevado Kokuj v Kolumbii, a když se to svahuje do amazonské džungle. Jsou to horští indiáni a podobně jako Kogiové se cítí povinování, že se musí starat o tuto zemi, že jsou odpovědní za tuto zemi. A samozřejmě Běloši se jí tam cpou, protože tam objevili naftu a přes její území budujou ropovod. Dopis indiánu Uva bílému muži. Více než tisíckrát a více než v tisíci různých formách jsme řekli, že naše země je matka, že ji nechceme ani nemůžeme prodat, ale bílý muž zdá se nerozumí a stále se snaží, abychom ji pronajali, prodali, či špatně s ní zacházeli, jakoby indián by byl člověk s mnoha slovy. My se sebe ptáme, je zvykem bílého muže prodat svoji matku? To nevíme, ale my uvavíme, že bílý muž používá lži, jako by se mu líbily. Zná podvádět, zabíjí své vlastní děti, aniž by jim dovolil jich očima uvidět slunce, či jich nosy ucítit rostliny, což je něco zlořečeného pro jednoho divocha v uvozovkách. Zákon našeho lidu se odlišuje od zákona bílého muže, protože zákon Riova pochází od lidí a je psán na papíře. Riova bílej pochází. Zatímco zákon našeho lidu je od Syra, Boha, který je diktoval a vepsal do srdcí našich mudrců, šamanů. Respekt živému i k neživému, k známému i k neznámému je součást našeho zákona. Naše mise ve světě je vyprávět jej, zpívat jej a plnit jej pro udržení rovnováhy ve smíru. Náš zákon je jeden z pilířů, který drží svět. Náš zákon je tak starý jako sama země. Naše kultura se organizovala podle modelu stvoření a proto náš zákon říká nebrat víc, než je zapotřebí. Teďko říkám pořád. Skromnost. A ten je stejný ve všech částech světa, protože to je zákon země a země je pouze jedna. Náš zákon nezemře. Jestliže existují zákony bílého muže, které ochraňují matku zemi a její ochránce indiánské národy, tak ať plní. A když se neplní, považují se za nezapsané. Víme, že Riova Běloch dal cenu na vše živé a dokonce i na samotné kameny, obchody se svou vlastní krví a chce, abychom i dělali to samé v našem posvátném teritoriu. Toto vše jsou pro nás podivné zvyky. Každá živá bytost má krev, každý strom, každá rostlina, každé zvíře. Země má také svou krev, zemi, naftu. Je ta, která nám všem dává sílu, rostlina, zvířatova, lidem. A my se ptáme Bělocha, jak oceňuje matku a kolik je ta cena. Ptáme se ho, ne pro oddělení od té naší, ale proto, abychom jim víc pochopili. Protože potom všem, jestliže medvěd je náš bratr, víc je bílý muž. Ptáme se na to, protože si myslíme, že on pro svou bytost civilizovanou možná zná jakousi formu určení ceny své matky, jaký prodat, aniž by upadl do hanby. Do ní by upadl primitiv jako my, protože země, po které chodíme, není jen země, je to popel našich předků. A proto chodíme bosy, abychom zůstali v kontaktu s nimi. Vážení přátelé, je to strašně dlouhý dopis. Vypadá dobře. No, je to silný. Kde to vyjde? Já jsem to včera dopřepsal a teďko se domlouvám. Podívám, jo? Se domlouvám. Já si dovolím jenom zkráceně
duchovní vůdce Uva Benito Kovária řekl, země není jen ten trochu popele, z kterého jsme se narodili, země historie, země matka, země otec věčný, a proto všichni jsme bratři, lidé, zvířata, věci. Země je hrdost, země je duch našich národů a našich předků, země je život podle indiánské představy, ale to je pro bílýho těžko pochopitelné. Ale my jsme strážci a ochránci matky země, protože ji neexploatujeme. Já tady ještě dám kousek. Les je pupeční šňůra, která nás spojuje s existencí. Přežili jsme díky němu a on přežil díky našemu respektu. Naše oddělení by přineslo prázdno, které by pohltilo vše mimo poušť. Budoucnost bílého muže by se zakalila s každou kapkou oleje, který on sám pouští do našich průzračných řek. Jeho osud se stává víc zhoubný a smrtoností s každou kapkou komunikujeme s našimi božstvy. S každou kapkou pesticidů, které do nich ukládá. Naše řeky nejsou jen pouhé řeky. Prostřednictvím nich komunikujeme s našimi božstvy. Oni jsou naši poslové a naše poselství plují v obou směrech. A jestli se zašpiní nebo zemřou, už nebudeme vědět, co chtějí naše božstva, aniž božstva uslyší naše volání či naše poděkování, a tak vyprovokujeme jejich odchod. Naše řeky v celé zemi už jsou velmi rozlobené z bílého muže. Šéfové bělochů říkají svým lidem, že náš národ indiánský je divošský. Prezentují nás jako jejich nepřátele a jako nepřátele nejvyššího bělocha, kterého oni nazývají pokrok, před kterým všichni běloši a všechny národy světa musí pokleknout, pokořit se. A my se ptáme, co je víc důležité, stroj či člověk, který stvořil ten stroj. Ale my víme, že vše, co ohrožuje matku, ohrožuje i její děti. Ti, kteří napadají matku zemi, napadají nás všechny. Ty, kteří žijí dnes, i ty, kteří přijdou později po nás. No je to takový pěkný. Tak používá úplně stejná slova, jako já, když jsem sepsal tuto knihu Pokrokem k zániku. Pokrok je největší božstvo pro bělocha. Hele, a tohle je dobrý. A tohle je dobrý. Riova poslal velké ptáky na měsíc. My mu říkáme, ať jej miluje a chrání, a že nemůže jít univerzem a dělat každé hvězdě, co udělal každému stromu v lese u nás na zemi. To je dobrý, ne? Je to dobrý. Ne. A co to je? Kde se to vzalo? Co to? To mám od Indiánu Uva. A oni to jako napsali a... Ano. Někomu to dali, nebo no, tobě? Ne, mě to přímo nedali, já jsem to získal někde, ale prostě neujalo se, protože ty běloši to zadupali. Ty nechtějí prostě, aby to, je to šlo do světa. Běloši to zadupali, protože tam mají naftu. Tak. No tak konec je takový ostřejší. Začali jsme utíráním zadku. A končíme tedy u ušlechtilého indiána a prolhaného bělocha. Tak. Podle čeho lidi sledují, jak jsou mladí? Jako myslíš věk? Nebo jak? Je 9, 12, podle čeho? Tak oni to mají přesně rozdělený, že jo? A důležitý je samozřejmě, to jsou určité přechodové rituály, kdy například důležité, když dostávají další jméno, nebo když se poprvé stříhají vlasy, to je strašně důležitý rituál, že jo? Jo. Čili v každém kmeni jsou různé ty rituály i různé skupiny. A u jednoho vedlejšího kmene tam třeba, když ty mladíci už jsou to zrálí, že jo, a už mají třeba nějaké zkušenosti sexuální a vyberou si tedy nějakou ženu a
sčuchnou se s další dvojicí, taková zajímavá věc, tak mají takovou jakoby radost z toho života, užívají si ho, odcházejí do pralesa jako ve čtyřce, jsou hezky pomalovaný, hezky se navoněj, péří si dají do vlasů, náušnice, jsou takový hraví a tam si užívají, nevázaně bychom mohli říct, sexuálního života, holky s holkama, kluci s klukama, prohozený dvojice. A dělají to proč? To není žádný nízký grupáč. To ne. Dělají to pro Tóry. Tór je radost. Radost ze vzájemnosti. Pozor, vzájemnost. Tam je tajemnost. Tam je tajemnost mezi všemi. A pak někdy ta prohozená dvojice už zůstane, jak byla nebo nebyla, že jo? A pak se zase vracejí a mají tóry. Takže těch možností je u těch hodně, ale vždy jako ten život mají, aby byli šťastní a radostní. A aby nikdo z nich vlastně netrpěl. Aby vlastně všichni byli spokojeni. Jak ženy, tak muži. Je tam ještě jedna věc, kterou z dnešního večera vyplývá, že to, co vnímáme, že ten svět je prostě hodně jiný nebo odlišný od toho, co jsme třeba i schopni pochopit. Protože ty jejich zvyky jsou natolik v něčem, pokud jsem úplně protipolné tomu, na co jsme zvyklí, ohledně té pomoci a tak dále, že to je prostě zajímavá informace vnímat. Ale chtěl jsem říct a zdůraznit to, co Mnislav dneska neříkal, ale bavili jsme se o tom několikrát, že i ten jejich jazyk je úplně jiný. Že vlastně my, vlastně tady je převod z nějaké řeči, ale Mnislav mi vysvětloval, že celá ta řeč, ta stavba, ten jazyk je úplně jiný. To znamená nejenom, že zvyky jsou jiné, ale vůbec způsob vyjadřování, způsob pojmenovávání, uchopování skutečnosti je úplně jiný. Je to zvláštní paralelní civilizace, po tisíce let tady žijící, současně s naší civilizací. Záhada je, že vlastně pořád tu jsou. To je tajemství, fantastický. A že jsou v mnohem, můžou být pro nás inspirací. Samozřejmě do určité míry toho, jak jsme schopni to integrovat do světa, ve kterým jsme. Cítíme, že asi vyběhnout do sousední vesnice, pozabíjet tam někoho, ač mají znout ženu, by asi nebylo úplně tedy rozumné. Pár věcí by se dalo praktikovat. Pár věcí určitě, jistě. Ale je taky, cítíme sami, jak stojíme před tím světem, částečně s otázkou. A jak říká Mnislav, 50 let tam jezdí a teprve třeba po 30, 40 letech, po 50 se najednou něco dozvídá a víc chápe. A je možná ještě to, dovolím si to říct Mnislave, ano. Že Mnislav je katolík. Ještě abyste rozuměli celému rozpětí jeho bytosti, jeho čelence tady na hlavě, smyslu pro humor a zároveň jeho určité sveřepé, jaksi nesmířitelnosti vůči některým běložským tedy zvykům, tak zároveň je katolíkem. A to je ta, jaksi pro mě vždycky ta zvláštnost, fascinace celého toho rozpětí jeho bytosti. No já se dívám na to, že co je přirozené, je dobré. A věci u nich vycházejí z toho životního prostředí. Samozřejmě to jsou věci nepřenositelné. Pozor, já jako nic tady nedoporučuji. Ne, to jsou věci nepřenositelné. Jako jsou nepřenositelné drogy, i když se teďko přenáší, protože to je biznis, jo? Já jsem proti všem dělaným věcem. Prostě všechno patří tam, kde to vzniklo. Tam to má odůvodnění. Jo? Já nemám rád prostě míchání hrušek s jabkama. Je pak z toho bramboračka. Ne.
To je jako, kdyby Eskimáci přijeli sem a tady by nám stavěli iglu. No to prostě nejde. Jo? To je, každá kultura má svoje specifika, zvláštnosti, které jsou pro nás třeba hrůzné, ale tam jsou odůvodnitelné. My se třeba děsíme... Tak my zase máme svoje hrůzný. No jistě, samozřejmě. No, auta. No, a jiný. Ne, jako my se divíme, že třeba tam se obřezávají pindoury, že jo, no, ale asi z nějakého důvodu, ať už hygienického, nebo nábože z nějakého, někde je ženská obřízka, někde prostě něco jiného, že jo. Ale ke všemu se došlo prostě z nějakého důvodu a tam to patří. Tam to patří, tam to vzniklo, že jo. Ať to jsou... Asi to podstatné je to, co je v tom dopise toho Indiána, těch úva, že my třeba můžeme vnímat jako nějakou brutalitu, že oni tam někoho zabijou při únosu ženy, ale vrháme se do těla té matky země, sajeme ropu, že jo. Tohle všechno, k tomu jsme úplně otupělí. To nám přijde jako, no tak co, no, ne, to je průmysl. A to oni vidějí zase na nás jako absolutní ztrátu vědomí. No je tam, mluví o těch potratech, jo? Že zabijíme děti, ani by se oni mohli vlastníma očima podívat na svět a ovonět si rostlinu. To je prostě krásně napsáno. Že? No. No to oni taky nepochopí. Pro ně děti jsou, aby tady byly, musí pojít další děti. A pak přirozeným výběrem samozřejmě budou ty nejsilnější. Ale ty děti jsou tady od toho. Že jo? Musí prostě přicházet. Vozíte tam něco třeba pro děti, nebo těšíte něčím? Jestli tam vozíš třeba nějaký dárky pro děti nebo něco? No, pro děti žádný dárky nevozím vůbec, jako oni ne, oni si tam hrajou s dřívkama, s rukama, teďko s mobilama. Ale no, já tam vozím prostě nože, mačety a korálky pro ženský, že? A pivo? Prosím? Pivo? Teď, když jsme tam viděli to pivo, no tak to už tam taky mají, že jo? Jako, no to nevozím, depa, to ne. Oni mají svoje vlastní alkoholické nápoje, že jo, který mají při těch saunostech, že jo, kdy se taky opíjejí do němoty, že jo? A jo, tam vrhají ty šavle. A vrhají ty šavle a zvracejí, že jo? A pak tom capkají, že jo? A, no, tak taky mají všechno, jo? Tak. Můžete zeptat ještě, jak jste do Brazílie, jestli jste teď nějak v kontaktu, tak nějak jako by po těch požárech a tom vražďování, co bylo jako nedávno velkýho, jestli víte na tom, No, já jsem o tom napsal, velký článek do Literárních novin, kdy prostě jako tady koluje spousta dezinformací, no, spousta nesmyslů, a protože tam někdo nežil, asi aktivisté, většinou jsou to ženské, já to nechápu. Aktivistky jsou většinou ženské, ty kolem těch 22, 23, jsou takové bojovnice, že jo. Dobře, jak mládež bojuje, jo? Ale používají úplný zaváděcí lži, který nemají ze své zkušenosti, protože nemají žádnou, ale mají načarpadou z těch různých, z těch workshopů, jo? Já to slovo nenávidím, jo? To je pro mě sprostý slovo. A na těch workshopech se prostě někde v zahraničí učej, nebo jim posílají, jo, co, jak, co, no. A teď tam ona ještě uvádí, ta jedna, ty firmy, jo, jak to má, no, jak body, jak se to má dělat, no prostě. Ne, oni mluví často, že Amazony jsou zelené plíce světa a podobně, že jo? No to jsou hluboké nesmysly, to je prostě nesmysl. To je totální nesmysl, že jo? Ať se vrátí do 5B, ať se podívá na fotosyntézu, ať se podívá, když se rozkládá dřevo. Strom s fotosyntézou vydá kyslík a když se rozkládá, tak z té kyslíka se sežere. To, co vydají, tak zase sežerou. Amazonské lesy neudělají pod nás ani 0,5%. Prostě nic. Je to výmysl, ale vypadá hezky. Vypadá pěkně. Jo? Já když jsem letěl přes Amazony 10 hodin tím tryskáčem, tak to vypadá, ano. Ale to je všechno pro ně. Jako pro ně, pro ty Indiány. Tam jenom pro ně samotný. Já. Nebo okácení. Indiáni od jak živá kácí a pálí lesy. U nás taky se káceli. A v Austrálii taky, nebo celý savany se vypalovaly.
jsou stromy, které blahovičníky, které vyžadují oheň, aby se mohly vůbec rozmnožit. Jinak by ty nepukly ty jejich semena nerozlítly se, že jo? Jo, čili, jo? Samozřejmě, když se něco přehání, tak se přehání, to už je druhá věc, jo? To je něco jiného, já vím, ale jako nemůže aktivistka říkat, že tam se nevypaloval, to je blbost. Vždycky se, tam já nepřežil, musí vypálit, jsme se dívali, jo, ty čakry se vypalujou. Oni vykácejí v suchém období, pak to nechají usnout, pak to zapálí, hoří to. A ten popel vlastně živí po dalších 5 let tu rostlinu, které nemají žádný hnojiva, mají přirozený. Takže tady třeba zase tam bylo, že jo, týdny, tam byl ten požár, že jo, tak no ono, když to hoří, jak to trvá to dlouho, ale to jsou kmeny, které doutnají opravdu týden, jo, to jsou takovýhle stromy, takže ono, jako to doutná, ale samozřejmě, když pak do toho jde biznis, jo, no tak samozřejmě to je něco jiného, jo, ale to zase říkám, to už jsme asi v politice, jo, to je jako, oni si zvolili Bolsonaro demokraticky a oni ty Brazilci to chtějí, tak on pouze plní svoji politiku. Jo, a jako ten svět mu upřímně řečil, nemá do toho co kecat. A každý Brazilec vám řekne, to je naše země. A vy jste si svoje lesy, vážení běloši, vykáceli před 100 lety, když jste dělali průmyslovou revoluci. A na tom jste si založili svoje bohatství. A teď tam budete diktovat, když my si chceme založit naše bohatství. To jsou naše lesy a my si vypálíme. Tečka. Takhle převážná část, a proto si ho zvolili. Bohužel to odnesou zase ty indiáni. Bohužel. Jo, ale jako to je totiž, končím článek, k čertu s demokracií. To je ta demokracie. Demokracie je tě vláda plebsu. Protože plebs je většina a ta zvolí prostě idiota. Ale tak je to všude. Tak je to všude. Jo, to jako my nejsme žádná výjimka, ale tak je to všude. To je prostě jako to je, já jsem kolikrát někde napsal omezit volební právo. Jo, prostě no jo, jenže to se nesetkává nějak dobrou odezvou. No. No tak závěr dnešního setkání o amazonských indiánech je velkou výzvou. No jo, tak je to samozřejmě, že ta hlavní otázka by byla, jestli úroveň vědomí tedy se zvedá a jestli se dějou všechny ty věci, dejme tomu, když se rozhodujeme pro něco z hlediska celku, z hlediska prospěchu celku, anebo zda se dějou jenom z nějaké animozity, nebo nenávisti, nebo nepřátelství, nebo z nějakého rozlobení, nebo rozčílení, do jaké míry udržujeme vědomí celku, prospěch toho celku. Protože kdybychom se dívali na prospěch celku, tak pochopíme, že nemůže vůbec jako existovat nějaký princip, kde se pořád jenom bojuje o nějaké vítězství. Protože jak může někdo zvítězit v rámci nějakého boje dílčího v tom celku? To nejde. To není možný. Jo. Ale to bychom museli asi hold ještě pár let si musíme počkat. No. Možná jsou to ty děti, které přicházejí, které říkají, že přicházejí změnit tu situaci. Ty malinký, 3-letý, 4-letý. Třeba jo. Třeba to udržej to vědomí. Třeba, proč ne? Proč by tu možnost jsme nemohli otevřít? Ale tam je nezbytný dívat se na spolupráci celku. Na tu kooperaci. A představa, že ta jako vzniká tou konkurencí a tak dále, ta je sice tedy jakoby logická, ale zároveň úplně nesmyslná. Protože její výsledky tedy vidíme před očima. No je to vražedný. Já když jsem slyšel zprávy asi před 3 týdny v televizi, máme pro vás nádhernou zprávu.
My Češi víc utrácíme. No to je pro mě katastrofická zpráva. No. Ale to je ta naše ekonomika. Prostě to... Já mám taky milovanou. Zase nás zachránil automobilový průmysl. To je můj milovaný titulek, který každý rok. Zase nás zachránil automobilový průmysl. Takže to je asi nějak ta úroveň vědomí, ve který se pohybujeme. Svatý auto. Poklekněme před výrobci automobilů a poděkujeme, že nás zase zachránili. Či jinak už jsme jako na to mohli být fakt blbě. Mohli jsme chodit pěšky. Dělá hrůza. Takže vážení přátelé, kdybyste měli zájem... Tady máte knížečku Pokrokem k zániku. Takže... Napsal Mislav. Takže jako já to vidím, že jo, jak ta naše ekonomika, nebo ne naše, běložská prostě se musí pořád hnát, musí pořád být růst. To je jako logický nesmysl, že jo, nemůže být, ale my tomu věříme nábožně a je to z toho náboženství, je to pro nás božstvo, prostě pokrok, musíme být pořád víc a víc. A já všude říkám, ten zánik jde zastavit jedině tím, ne že budete dáme demonstrovat a vykřikovat hesla, ať politici sníží o 1,5 stupně, politici v životě nic neudělají, že, co by dělali, že oni potřebují tam přežít 4 a další roky. A hlavně, jak říká jeden moudrý mladý muž, oni všech, dávno už všechny ty technologie mají. Už to mohli dávno udělat, to není vůbec jako... Jistě, samozřejmě, ale všichni jste vinni vy, kteří protestujete. Vy jste vinni za to. Všichni. Na ten průsled, na té planetě. Vy mladí. No nebo my taky, starý. No my už tak toho nepotřebuje moc, ale no. Oni potřebují každý rok nový mobil, každý rok tablet, auto, nový tenisky, růžový tohle, tamhle tohle, čelenku tohle, tamhle, čupu, piči, fuky různý. A samozřejmě neskromně prostě chtějí víc a víc, protože se musí ukazovat, musí jak to už umí dělat, že jo? A to se ale musí někde brát, že jo? Proto se kácejí ty pralesy, protože tam jsou ty zdroje. Od tam tady přichází ten nerost niob, který je obsazený ve veškeré elektronice. Vy mladí svojí neskromností, že pořád něco chcete, tak vyničíte tu zemi. Vy ji vykrádáte, vy ji rabujete. No jo, to se ti domluví, když jsi starý. Ano, to mi bylo taky řečeno. Jo, já už nic nepotřebuji, já už nepotřebuju tohle. Lítáš tam letadlem, lítáš taky. Tak. Jdi pěšky. Pak mluv. Je to všecko, že jo, založený na mnoha paradoxech. A asi na nějaké určité otázce míry, s kterou člověk to používá. A každý člověk tu otázku míry, tu úroveň má někde jinde. Míru skromnosti, že jo? To je jediná cesta. Míra skromnosti, úcty k matce zemi. Tečka. Čaj Oši a Čorako a ta pana Mislav Zelený.